Ahoj, vítám vás u nového podcastu, nový rozkecáno a klasicky vás zdraví úderná dvojice velká a Práža. Ahoj. Ahoj. No a Velko, pojď nám říct, o čem si dneska budeme povídat a co lidem sdělíme. Everton posiluje, prvá téma. Klop chce ESO zvěstému, druhá téma. No a dělej nějaké vysvětlovačky o Bayerně, Sonimu, ACčku, Kumanovi, teda barceloně. Početino, že Arsenal, něco z United, Inter Milano tak opět z každého rožka troška uh, velké týmy takže pojďme ten Everton posiluje okay. Everton posiluje prvními posilami Evertonu po příchodu španělského manažera Rafaela Varana jsou 1000 já jsem řekl Varana jo Kámo, to je proto, jsme se před podcastem bavili, že Varan jde do United kurva. <laughs> Varan trénuje. <nevzaprý, laughs> Varan trénuje. Everton. Ne, já si Varan trénuje a Benitez jde na stopera do United. <laughs> uh, takže dobře, tak tam bude trénovat Benítez nakonec. Varan to odmít. Říkal, že chce ještě hrát pár let. A Benítez teda přive Tausenda, Begoviče a Dema uh, Greje. Uh, do, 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 do. Jo. A anglický křídelník Townsend podepsal v Liverpoolském klubu dvouletou smlouvu, bosenský brankář Begovič roční s obcí na další sezónu. Třicetiletý Townsend přichází do Evertonu po působení v Crystal Palace a s Benitezem obnoví spolupráci s Newcastle. 13 Třináctinásobný anglický reprezentant hrál také za Tottenham a Queens Park Rangers. O čtyři roky starší Begovič naposledy chytal za druho, druholigový Bormut. Zkušený golman, jenž by měl plnit roli náhradníka anglické reprezentační jedničky na euro <laughs> Pickforda, má ve sbírce mimo jiné mistrovský titul ze sezóny 2016-17 Chelsea. Demary Gray po pouhých šesti měsících odchází z Liverpoolu. Bývalý mládežnický reprezentant Anglie nyní přestupuje do Evertonu a ten za ní zaplatí jen 2 miliony euro, What the fuck? což je zlomek ceny jeho dřívější tržní hodnoty. Ještě v roce 2018 měl hodnotu 15 mega, ty vole, 2 miliony za Demario Greje. No, ale tak pojďme si upřímně volec má 25 rokov a nikdy se nějako, nějako, nepresadil. No to jako ne, no, ale ty vole, stejně ale 2 miliony mi přijde extrémně málo. Je to je Anglá, na furt 25, však Solanke šel za 20. No, no právě, jakože, jak jsem to prvýkrát že jsem si povedal, že o ty vole, že Demaraj Gray za také prachy, ale akurát teda, ako si to čítal, tak som si pozeral té stádza tak, akože nič moc teda, mm. no, ale vzhledem na to, že podle mě Everton potřebuje druhého krídelníka, uh, že má tam mm. vlastně iba Richardisona, má tam vlastně iba Richard Lisona, na, na druhé straně byl Bernard, Ivo B, který se nikdy ne, nejako nepresadil, tak krídelníkov potřebují, čiže z tohto pohledu tu dává zmysel mm. aj Townsend, ne, že by som z Townsenda byl někdy v životě unesený, ale ale potřebuju tam jako rozšířit ten káder, Demaraj Gray 25 rokov, nikdy nebyl úplně top, pozerám teraz ty staty, ale ale potřebuju tam nějakých hráčů prostě no. A byl to takový ten hráč, který si prostě všimneš? Určitě ano, Putał pozornost. Jo, to určitě, jakože šikovnej, silnej jeden na jednoho, rychlej, akorát není produktivní. No, no absolutně, jakože abso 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 vůbec, mm. pozerám si čísla, je to fakt velká běda ale tak vravím Mertun potrebuje takýchto hráčov podľa mňa posíli pretože oni tam z lavičky mali toho Bernarda ten už odišiel teraz niekde vieš ten mladý ten maličký brazilčano takýchto podobných hráčov a taky asi pôjde No asi tak půjde pôjde preč je to pre mňa veľká šanca že on keď Ancelotti odišiel tak odíde on někde snadně do Realu ale tak za celkom fajn posily. Jsem zvědavý, čo ten Begovič, či reálně má ambície na to vytlačiť Pickforda, který mal celkom dobré euro, ale povedzme si úprimne v bránke ho nechceš. Ne, kámo, to určitě nemá ambice ho vytlačiť, podľa mňa tam jde ako jasná dvojka, tam není o čem. Hmm, tak to je potom velká škoda pre Everton, pretože s Pickfordom v bráně 7. miesto podle mě nikdy neprekročia. <laughs> no hlavně s Benítezem na lavičce, ne? No, to, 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 to je... <laughs> podle v momente, kdy bereš Benitez, tak jako úplně rezignuješ na nějaký jako atakování top 6. No a přitom máš rozpočet, máš celkom kvalitný káder, ty kokso máš tam Richard Lissona, máš tam mm -hmm. Calverta Liuvina, máš tam mm -hmm. Alana, ty kokso máš tam Dukureho, No ten tým je fakt dobrý. Já jsem já jsem reálně zvědavý, jak s tím budou hrát. Jakože fakt jsem zvědavý, jakým způsobem, jakým stylem hlavně Benitez bude hrát. No to jsem fakt. Zviedavej. No právě, máš tam ofenzivního dýněho, ještě kupíš jedného právého bekana a ty kouksa, ten tým máš fakt jakože kvalitní, jakože Godfrey, uh, Michael Kin, to vravím už dlouho ten tým podle mě A i pod Ancelo tým podle mě hrál jakože pod svoje možnosti, ja víc, že měli zranění a tak, byla covid a tak, jo. ale celkovo ten tým, jeho hodnota, kvalita těch hráčů, tak skončili i pod Ančelo, tím pod svoje možnosti. Myslíte, souhlasím, jako určitě, to je jako jasné. Protože ten tým je brutálně dobrý. Som zvědavý, kdo ještě odíde, kdo přijde. Já Everton vždycky rád sledujem. Mm. To je taký, taký sympatický tým, ale s Benitézom, já ja nevím, čo ich to napadlo. To Kokos. Sympatia skončila skončili. Kakas. Jejako... voľného volného Favreho například, úplně teraz mi mm. napadol a vezmeš Beniteza. Pri tom Favre vie pracovať s mladými, trénoval veľký tým, určitě nemá ambície trénovať nejaký veľkoklub, prostě z Dortmundu, keď ťa vyhodia, tak asi nepôjdeš niekde do nějakého veľkoklubu, ak, ak, si tam nemal nejaký úspech, Favre ten úspech nemal. Hmm. Prečo nešli napríklad takouto možnosťou, zvlášť keď sa Favre akože spomínal z Crystal Palace jeden čas, akože reálne sa spomínal, Sprech. potom to, potom to padlo, ale myslím si, že keby prišiel Everton, tak asi by neváhal proč no, to určitě ne, to by bylo pro ně jako velký angažmá. No, přesně. A za mě mnohem lepší varianta než právě Benitez, no ale tak jako... <laughs> Nerozumím, jako že vidět Beniteza v Premier League, Ježíš Maria. no ono to je tím, že on prostě má ty úspěchy, no, jako z minulosti jo. ono to s ním furt jako táhá. Valencia. A to je, no, Valencia, ale i s Liverpoolem, jako. Ako jo, ale. Je, jako neměl tam nějaký velký úspěchy, ale. Vyhrali ale ten tým reálně se, No a jednak, ale ten tým i umíst, umístěval se prostě nahoře a byl to takový podle mě ten poslední Liverpool, který byl ještě dobrý, dokud nepřišel Klopp. Jo, to asi ano. Že víš, byl tam Xabi Alonso, Mascherano, Torres, tam byl Gerard, že jo. Takže tam měl tam jako dobrý hráč a vybudoval tam jako taky dobrý tým, no. Ale... Takže, takže asi tady z toho jo, pohledu. Ale když ale... se tak na to pozřeš, tak trošku triezvím, tak to bylo 15 rokov dozadu. No jasně, no jasně. A on v Neapoli prakticky jako neudělal nějaký jako úspěch. No vůbec. Reálně. Neapoli neudělal žádný úspěch. Absolutně. A to měl fakt silný tým, jakože to měl fakt dobrou Neapol. Uh, potom tam vlastně přišel Sary a dobrý, sice nevyhrál titul, ale byl mnohonásobně jako úspěšnější, co se týče herního projevu i co se týče ale výsledků. No a potom přišel do Realu, kde úplně zhořel a pak šel rovnou do Newcastle, ne? Myslím. Ano, z Realu do Newcastle. No, to je jako velká paráda. No. A v New s Newcastlem snad se stoupil, ne? nebo nesestoupil? Ne, Newcastle právě, že nezostoupil nikdy. Z Newcastle nezostoupil zastoupil, no, ale takže... byli jako, že na spodku. No. no, takže prostě dobrý, ale tak hráli o sestup. No. Takže jako je nějakým způsobem zachránil ten fotbal, byl totálně otřesný a nedalo se na to dívat. Já, jako já se odmítám dívat na Everton. Já jsem se třeba minulý rok jako několikrát pustil Everton, protože prostě hráli, hrál jako relativně dobrý fotbal. Ne nějaký úplný extrém, ale dalo se na to koukat, měl ten zajímavý hráče. A, ale teďka, jakože bych si pustil ty vole Everton v nové sezóně, tak to jedině, že by musel hrát s někým z top 6. Strašně bych to si strašně by chtěl vidět, alebo chcem vidět, cháme se pod Benitezom. A to nebude kámo tam hrát vůbec. Co by tam dělali? Jo? <laughs> Nikdy nevíš. No, nevěřím tomu. Fakt tomu nevěřím, jako hodně by mě to překvapilo. No. Mm, velmi zajímavý krok. Akože možno po pol sezóně že celkom jim to nějako ide, že mají ty výsledky, ale já jsem vůči tomuto rozhodnutí mm -hmm. toho vedení Evertonu, které je podle mě velmi ambiciózné, ten ich, myslím, že oni mají nějakého egyptského majitele, ak, ak se teda nemýlím, alebo nějakého, který do toho fakt vráža velké prachy od svojho, tak je to velmi hmm. zaujímavý a já to hodnotím jakože velmi negativně, že zlý krok z jeho strany. Já taky, no. Já taky. Ale tak uvidíme. Základ to Ale t... mě chtěl velký jméno prostě. Víš, chtěl prostě velký jméno, že měl Ancelo tyho, a když půjdeš z tyho na Favreho, tak je to jako step dolů. Myslím mediálně a tak dále. Venítez, No. Tak taky je step dolů, ale ne o tolik. Prostě mediálně je to fakt velký jméno. Hodně velký. To ano, ale jakože... V roku 2005. Jo, jasně, výsledkově a tak jo, no já vím, já vím, já vím, ale i doteď, jako doteďka je to velký jméno, když se řekne Benítez, tak v Anglii prostě všichni ví, když se řekne Favre, tak v Anglii jako podle mě půlka lidí neví. Hmm, to, to je asi fakt, ale někdy to nie je o meně, ale o, o kvalitě. <laughs> No tak jako samozřejmě, jako to jednoznačně, ale víš, se snažím na to podívat, jak se na to potom jako koukali určite, ano, právě ve Určitě, ale asi to není podle mě šťastné rozhodnutí, Akože bodé bychom se mílili, já je vždycky tak trošku tak fandím, dá se povedať. No od... já ne, já se ani, v... hele jakože, kdyby je trénoval kdokoliv jiný, tak se rád budu mílit, jako jsem se velice rád mýlil u moje se a přál jsem jim potom, ale Benítezovi v životě fandím. Jako já nevím, že budem fandit Benítezovi, ale... Vím, že je jakože Everton, Liverpool, Mesto a tak blízko při Manchestri, ale už keď někomu mm. by som mal akože v tej Premier League, tak asi tomu Evertonu. Taky prostě sympatiáci, no mne sa akože vždycky páčil Everton ako tým. No mě taky, než přivedli Benny. A tá z Benny, sa mi ani přát, to je úplně nereálný prostě. To je úplně mimo, kámo. jak ho tam uvidím, tak budu mít hned nervy. No, to je, to je fakt. No. To je to, tomu, že jim budeš přát, kámo. Uvidíš dva zápasy. Budeš Nie, ako priadím nebu. Akože celkovo ten tým Everton vnímám sympaticky, jakože... No to já taky, já, taky, já, to, je, já to je od zího ještě, no, No právě, to je ještě od moje ale z To je ještě era <laughs> Ale já jsem měl rád, když byl ve Ale to bylo víš proč? Neviděl jsem každý zápas. Viděl jsem dáme tomu 8-9 zápasů Evertonu za sezónu. 10 možno. A Fellainy tam většinou yeah. hvězdil, žiaril. Yeah. Yeah. Víš prostě, ale potom ty vole, když ho vidíš každý den a vidíš ho na šestke v United, tak <laughs> hmm. <laughs> si povíš... Nice. Okay. <laughs> <Dají píču. laughs> <laughs> Pojezt <Pojastracení>, jako. <laughs> Takže. Nehratelný. Ale já ja, jsem ja, ja začal tak Everton vnímať asi, když tam byl Leighton Baines. Já ja jsem jeho miloval. Aha, Kokos. No, byl král. Ale, ale byl jsem, no, fakt je, řešili bychom další půl to. toho. Pojď dál. Liverpoolovi u konkurencie. Klopce chce West z píše vlastně James Pierce z The Athletic. Uh, Gerard Bowen figuruje na radare Liverpoolu, nakolko klub zvažuje posilnění ofenzivních radov. 24-ročný ofenzívny hráč nechyba v ušom zozname možných posil do ofenzívy. Bowen zapadá do štýlu Liverpoolu, z pohledu veku, herného štýlu i všestranosti. Je vnímaný jako hráč s obrovským potenciálom, ktorý by predstavoval backup veľkého kalibru. Klopovi sa veľmi páči. To, či klub bude posilňovať na tomto poste, bude závisit od toho, či divok Origi a Sherdan Shakiri opustí klub. Liverpool je otvorený ich predajú, o Shakiriho sa zaujíma Lazio Rím. Ja som predtým, ako sme začali nahrávať uh, tento podcast, ak som čítal nejakú priamu reč, na nějaké fan stránke Liverpoolu, že Shakiri povedal, že už to povedal vedení, že chce se vrátit do Talianska, ideálně do toho Lácia, že chce jíst. Cenovka vraj nějakých 15 milionů, takže Shakiri na 99% odchádza. 15 milionů, to je celkom slušný balík. Otázka, že koľko si budu pýtať vo West za Bowen. málo to nebude, podle mě. Ha, pade. Kolko? Pade. Myslíš? Kámo, je to Anglan, je ve West Hamu, který bude hrát evropský poháry, měl skvělou sezónu pod 40 nepůjde, Ho bez šance. Hodnota evo. na transfer je 30. Pod 40, nevěřím tomu. Kámo, klidně se s tou usadím, že bude stát víc než 40. No a to, to, půjde... dával, to by asi dávalo zmysl, protože akorát pozerám, že on do West Hamu prestupoval v januári 2020 za 21 hmm. mega. No. Kakas. Kámo, nevěřím tomu, že půjde po 40. No chance, mm. když už přestoupí teda. A potom si pověš, že za 50 můžeš kupit oběda lepších hráčů, ale že děleko lepších hráčů. No jasně. Je, je, já celkově bych se těm anglánům prostě vyhýbal, pokud to nejsou úplně mladí kluci a, a nebo nejsou fakt za... Víš, končí kontrakt nebo něco. Mm. Ale kámo, kupovat prostě angličany, to se vůbec nevyplatí, a ale... Že vůbec. A asi jako na na je lavičku. dobrý fotbalista. No, to je další věc. Jako ten Bowen je dobrý fotbalista, o tom žádná, on je šikovný a tak dále. Věřím, že by se i prosadil v tom Liverpoolu. No, ale prostě kupovat ho za 40-50 milionů. Ach. On většinou hraje v oběstémě pravé krídlo. Tam máš hmm. Salaha. Možno by Salah šel na hrod, ale aj tak prostě. Nevěřím, že by byl hned na základ. To... No, podle mě nemá kvalitu. No, No to, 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 nemá, no. to prostě žlota je lepší, a, ale co je u něj výhoda, tak on může hrát, on může hrát i na desítce, tam zahraje taky skvěle a může hrát, může hrát i zleva, takže on je hodně univerzální, takže on ti dokáže fakt zahrát prakticky na všech ofenzivních pozicích, mm -hmm. což je jako jeho velká výhoda. Asi v do útoku bych ho ne, jako tam necpal, ale na ty tři podhrotové pozice úplně v klidu si ho dovedu představit i na levé straně. A, ale, ale, stejně nevím. No. Prostě podle mě půjdeš do Bundesligy a najdeš za polovinu stejně kvalitního hráče. Určitě ano. Tutouka. <laughs> Tutouka. Takže bez váhání, možná i francouzské ligi. Hmm. přijdeš do nějakého Lille alebo někde do Lyonu a najdeš podobnou kvalitu. Ale za na druhou stranu víme, že Uh, tie týmy jsou anglické, oni chcú, mít chcú mať vo svojom týme tých angličanov najlepších, povedzme to, protože aj pro nich je to dobrá vizitka, keď za ten anglický klub, klub hrajú angličania. Jako jo, kámo, ale bo, jako nemá podle mě ani moc šanci se dostat do repre, když se pojíš na tu to, to, to určitě ne, to, nemá, jako. To je jedno, ale stále to angličanom, no, vravím, že keby byl za dobré prachy, povedzme, že, vím, že to nebude, ale za 20 by som takýchto hráčov kľudne kupoval. <laughs> Vieš, za 20 by, tak, by, tak, by, tak, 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 by som takýchto hráčov kľudne kupoval. <laughs> ale koko, za 50 to už keď si vezmeš, ja viem, iné posty, i úplne iné posty. Ale keď si vezmeš, že za 50 kupuje United Varana, Varana, mm -hmm. 27 ročného, který vyhrál 4x ligu majstrov, hral v najlepšom týme na svete mm -hmm. svojej doby, hrál po prí Serchovi, Ramosovi, neviem, aké úspechy, majster sveta bla bla United ho kupují za 50, viem, ročný kontrakt, ale aj tak, takýto hráčik je za 50 a potom ti práve za týchto Bovenov, alebo ako jsem ti minule vravel, že McGinn z Aston Villa po jednej sezóne ide je za rovnakú, že chcú za neho rovnaké peniaze ako Real za Varana, hoci s jednoročným kontraktom, tak je to na No úplne, ale takhle, na smích. Oni si to můžou dovolit ty kluby. Vezdem nemá vůbec žádný důvod Bovena prodávat, Proč by to dělal? No ale víš to, už je také to mega vtipné, když už takéto týmy si dikuj, diktují takéto podmínky, vě, že nemají důvod jich predávat, těch hráčů. Víš, někdy by si přišel ale... do Westhamu dal 30 na stůl a boli by celý radi. No jasně. Ale teďka reálně nemají důvod, protože oni se chtějí taky nějakým způsobem po posovat. Možná chtějí znova se zkusit zabojovat o Evropu v letošní sezóně, víš? A proč by prodávali jako jednoho ze svých nejlepších ofenzivních hráčů, když vlastně vůbec nemusí, protože to, že jim dá někdo 30 milionů, to oni jsou schopní 40 poslat za halera. No právě. Víš, jakože, a když už se, se, tam jako někomu daří, tak nevidím, nevidím v tom moc důvod, jako proč by ho měli vlastně prodávat, že ta cena je podle mě odpovídající tomu, že ne ani výkonům toho hráče, ale spíš finančním možnostem West Hamu. Zajímalo by mě, ma, kolko mal uh, Bowen. Myslím, že jsem to už někdy pozeral, že mal uh, 8 plus 6, ak se nemýlím. Nic special. No, no special. právě. Kolko? 2020, 2021? V Premier League 8 plus 5 a odohral všetky zápasy, 38 zápasů. 2500. Jsi to dal, to, dal, to dal Lingard za dva měsíce. No tyvo? právě, víš, 8 plus 5, víš, až 40 milionů. Jakože, mě je to mm. prý jakože strašně prestrané. To A těch dobu. 40, těch 40 je kámo podle mě ještě jako ta dolní hranice. Já si myslím, že by šel za víc. No. Že by to prostě bylo okolo 50 euro. Jakoby. Že by to bylo třeba 43, 44 jako liber. Ale že na euro by to bylo prostě 50. A potom si pověš, A že v jaké době to žijeme. Kokos. No právě. To je, to je neskutočné. A to je stále iba West A potom si berte, že že by někdo chtěl koupit, já nevím, Tylemanca z Lestru. 60, jakože jasný ty vole. Hmm, A tak Tilemansa je jako výborný. Jako, to je, to je... Já chápem, ale rozumím, že ty týmy Kamu, jako, už jsou v takých jako Tak zase rozdíl, ne, jako souhlasím, že ta cena by byla šílená, ale Tylemanc je zrovna hráč, který když koupíš, tak prostě jasný základ. Kámo by hrál skoro všude v Anglii v základu. Ve většině jako fakt i těch top jako týmů, tak věřím tomu, že by si ty by že to by by to bylo hral, tam. S, s, no, jo, tam by to bylo otázní, jestli by hrál on nebo gundo, ale. No. Tam by to bylo asi souboj mezi nima dvěma. No. Hmm. Ale ale on je fakt výborný. Já jakože kdyby na kdyby odešel Pogba, což ty mi říkáš, že odejde, já doufám, že neodejde. Podepíše zůstane. A tak kdyby odešel, tak třeba Tilemans je pro mě úplně vysněná náhrada za něj. Souhlasím, podle mě jako úplně famózní fotbalista, já bych ho hrozně chtěl mít týmu. Souhlasím. To, to určitě ano. A s, nevidím jiného hráče, který by měl opustit Leicester v této sezóně. Zatím se ani o nikom nerozpráva. Podle mě Madison hmm. už stajkl takovou tu svoji okolo seba, ten už prostě nepůjde. Hmm. A keď ano, tak nějak pod cenu. A NDD už tři roky rozpráváme, že by mohl odjít, ale kokos je, nevím, či ho nikto nechce, alebo nikto nechce odísť. Spíš nikdo nechce dát tu cenu, víš, si myslím. <laughs> to je další možnost. Že reálně Didi by byl, podle možná aj než Tillermans. <laughs> <laughs> jako je to... A on je mladší, že jo? Takko je to možné, že NDD je prostě hmm. král na šestke. Veľa lepších šestiek nie si... no... Se... no, tak je lepší, kámo. No tak jakože ano, ale chápeš, že vela lepších nenajdeš, no vravím. No vela ne, vela ne, ale by sme našli, jako v top 5 se by asi byl... No, no to bys... v desítce no, určitě. To to. V desítce, tak v desítce by bylo No určitě. ale to jsem chcel povedať, že vidíš, že ty týmy fakt někdy by si prostě přišel do Lestru a dal hmm. by si 35 zahráča a prostě mal by si ho bez žádných týchto. Že vůbec by ty mm -hmm. týmy neriešili, že... Uh, no my ho nemusíme predávať, vieš, a takéto veci. A teraz už, sú, už tie kluby menšie sú v takých, majú také finančné možnosti a jsou v takej pozici, že oni ti reálne akože odmietnú veľké prachy za svojich najlepších hráčov. To by sa někdy nestávalo, podľa mě. No to ráno. Takže absolútne nikdy. Ten hráč by chcel přestupit, oni by boli rádi, že dostanú také prachy, nakúpili by si ďalších svojich hráčov a išli by ďalej. Ja. Koko, teraz reálne riešime, že si ty zvažuje ponuky na a stovky a prostě Aston Villa nechce. Kámo, vie si představit, keby kdyby někdy z hráča typu Gríliš dával někdo 60 milionů, že by to ten klub odmietol. Já si to nevím představit. Já taky ne, a já to nechápu ani tady. Kako to tu... Za mě je prostě Gríliš rock, prostě Madison před rokem. Ten hype opadne a teďka Madison by šel po zapade. No a to, a výzion to zapadl zapadl kvůli tomu, že je angličan. Výzion. Ale v Německu v by šel za 25 taký hráč. No právě. Mm. A, a, ten grillish podle mě to taky opadne prostě. Že? Neveríš Gríliš, já mu právě že mega verím. Jako já věřím, že je výborný fotbalista, o tom žádný, ale to je za mě i Madison výborný fotbalista. Víš, těch výborných fotbalistů je tam hrozně Ale Grillish jako má toto super, že, on že Madison dával ty finálky, priame kopie a takéto věci. Grillish byl by na standard, mm. že on prostě reálně tr traja fotbalistů, prejde. Věš, ten dribling a všechno to, to má brutál. Já vím, vím vyp, a, a zároveň u toho vypadá mnohem líp než Madison nebo Mount. Určitě, určitě. Prostě on u toho vypadá líp, líp se na něj kouká, prostě. Šikovný zlob to prostě. Tak, tak, jo, prostě dokáže s tím, je takový má míč a ty úplně čekáš, co se jako no. stane, to třeba u medizna nebo Mounta nemáš, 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 ale ve finále je to furt jenom nějaká iluze, protože ve finále těch finálních přehrávek dají plus minus stejně. Jenom Grilish u toho prostě vypadá víc nebezpečně. No a další věc je ta, že vie si představit, kdyby mal Grilish další podarenou sezónu, protože Aston Villa měří vysoko. Ber si, že oni koupili Buendiu, chcou ještě dalších hráčů, chcou ještě Beko doplnit, vlastně vrátil se Young, to není pro nich posíle, to je iba Kauer, ale oni to potřebovali, ten Kauer špekuluje se vždy o novom útočníkovi, fakt, že Aston Villa zbrojí, protože mají tiež mega ambiciozného majiteľa. A vie si to mm -hmm. představit, kdyby mal další podarenú sezónu. Že kolik by si už za něho pýtali. A ver tomu, že Aston Villa bude v další sezóně vysoko. A ještě s Buendiam mm -hmm. na druhé strane, Buendia, Grilish, Jeden čas se rozprávalo, nevím v jakém to je štádiu, že chceli aj toho z Barn, jako sa volá? Oh. Uh, Mac. Uh, Mac. McNeil. a že chceli. Kámo, si představit takovou Aston Villu. A že by mal podarený rok, že by skončili šiestý. Hmm. Kolko by stál? Kakas. Tak reálně by ho prostě neprodali, dokud by neměl buď dva nebo rok do konce kontraktu. No a to on nemá, ale on myslím, že minulý roku podpisoval kontrakt. Hmm. tak v tom případě ho nemají důvod prodávat, že jo. Ale pokud Aston Villa má právě takovýhle ambice, což vypadá, že má podle těch jako nákupů, tak oni ho vlastně nemají ani důvod prodávat, protože jako asi těžko seženou jako lepšího hráče do Aston Villa. No, ale reálne když sa pozrieme, že Aston Villa, klub Aston Villa vyfúkla Buendiu Arsenalu, takže mm -hmm. to kde jsme? <laughs> Chápeš, to kde jsme? Mm -hmm. Keď oni dokážou preplatiť Arsenal a koupí Buendiu za 40. Akože, to právě mě dozhovorí o ambiciách. No <laughs> i jako to velmi hlasitě. <laughs> velmi hlasitě, víš, jakože já ja byť fanoušek a povím si, týle, no, tak mohli sme koupit Buendiu, ale Aston Villa na moví tak to je jakože dost Byla atraktiv... atraktivnější destinace. No. <laughs> no. <laughs> Takže tolko ty nákupy od až po Astonville, co týká premiérlik. Pojďme Můříňa. Můřek. Mourinho prozradil, proč se Memphis Depay nedokázal prosadit, v Manchester United. Depay přivedl v květnu roku 2015 na Old Trafford tehdejší trenér Luis van Gaal za 25 milionů liber z PSV Eindhoven s vizitkou nejlepšího střelce nizozemské ligy. Bohužel obrovská očekávání ze strany fanoušků či velký tlak spojený s magickou sedmičkou na jeho zádech nedovolil Depayovi naplno prokázat jeho potenciál. Pod manažerem Luis, pod manažerem Van odehrál 33 zápasů, ve kterých střelil dva góly. Pod vedením Mourinho to bylo pouhých 8 zápasů. Mourinho v rozhovoru pro Talksport vysvětlil, proč se Depay v Manchester United nedokázal prosadit a jeho dobrodružství na Old Trafford skončilo předčasně. Je to opravdu dobrý profesionál, ale lidé se na něj mohou dívat a myslet si, že je to jen další diskotéka. Je to dobrý profesionál. Myslím, že teď v Lyonu dosáhl toho, co někteří hráči někdy potřebují? Někdy se dostanou příliš rychle do velkých klubů, kde nejsou připraveni se s tím vyrovnat a pochopit, že v těchto velkých klubech existuje konkurence a nemůžete hrát po celou dobu. Jsou tam fantastičtí hráči, kteří bojují o vaši pozici. Strach, ztratí trochu smysl pro realitu a začnou se chovat jako děti, což se v případě Depaye nakonec i stalo. Prvá věc, nemyslím si, že. Depay išiel do toho na Old Trafford skoro. Keď sa reálne pozriem, tak, mal tak, akože také sezóny v Eredivízii pravidelné a v tej poslednej strelil 22 gólov uh, v 30 zápasoch. Akože čo mal ďalej robiť v tej holandské lige? Mm -hmm. Souhlasím naprosto. Ďalšia vec, nešiel, naprosto. Nešiel do United, ktoré prostě bolo na vrchole. Išiel tam v sezóne 15-16 a to už bol uh, United trošku tak, akože nepoviem, že v rozklade, ale 3 roky nevyhral poriadnu trofej. Takže on nešel teda, on išiel statusovo do velkého klubu, ale nešel do týmu, který by a takovat titul. Určitě ne. No, to, to je další věc. A co týka té konkurencie, tak schválně už, už si to googlím, že koho on tam má v té sezóně 15-16 ako konkurenci protože to má brutálně jako. Ta, tam nikdo nebyl kámo. Jakože. Tam jako reálně nikdo jako kvalitní nebyl. Ale tam šlo hlavně o to, že on hrál tak špatně, že nakonec se. Že tam hrál možná Jan, no ale Jan hrál tehdy už asi Beka. Uh... Tehdy si myslím, že už hrál Janka asi Beka, ale já nevím, kdo tam mohl být. Lingard? Pozerám si, bol tam Januzaj, tam Marcial, Depay, Lingard, Mata. A Rashford tam nebyl ještě? Rashforda vytiahol až v té sezóně, když přišel Depay, myslím. Jo. A ten ho vlastně posadil tiež. No jasně. Takže on tam nemal nějakou konkurenci u kokos. Lingard, konkurence... Neměl, ale, ale ale on hrál on zle, hrozně. No jasná. No hrozně. No. Za mě spíš, proč on se neprosadil, tak za mě bylo neodhadnutí toho samotného hráče, což zní hrozně divně, protože Fanchal ho trénoval v Holandsku. Mm. Ale on podle mě věřil tomu, že on dokáže zahrát na křídle. Možná čekal, že bude silnější v těch soubích, jeden na jednoho, že on to třeba v holandský leze zvládal ale prostě v Premier League byl v soubojích jeden A na jednoho, strašný. jeden z nejhorších přídelníků, co jsem viděl. On nebyl schopný přejít vůbec, ale vůbec. A všetci věděli, že prostě jde iba doprava. To byl tak čítatelný, tak předvídatelný futbalista. Já si vzpomínám, uh, keď přišel Marcial, protože on přišel buď v tom roku Marcial, alebo rok předtím, nevím, jako to už bylo. A tam no. si Marsi, ale ty prvé sezóny na tom křídle, to si či pôjde doľava, doprava, prostě lepidlo na nohe, školil toho Depaja strašně. Depa je prostě loptu, no behal, doprava, zdvojený, čau, nič. Alebo to trafil do hráča. Strašně predvídatelný, no pomalý, ne. Ne, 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 ne. Ale jsem vydaví, čo v Marse. No já taky. Hele já, on je výborný fotbalista, jenom podle mě není stavený na křídlo. Nevím, jestli se teďka změnil. Je možný, že se za ty tři roky, co není v změnil. A třeba už je teďka rychlejší nebo to lepší. Já si taky o tom pochybuju, ale jako je to možný, nechám tam otevřenou tu možnost, že třeba se v těchto jakoby, herních aspektech třeba zvednul, ale tehdy jako vůbec nebyl stavený na pozici křídelního hráče, ale vůbec. Mm -hmm. On prostě byl podle mě stavený, že já si myslím, že kdyby přišel do Premier League a hrál pod kontem, ve dvoučleném útoku, jo. tak bude úspěšný. A vě, fakt bych mu věřil, že bude úspěšný a že v tom dvoučleném útoku, uh, klidně když byl tehdy v Chelsea s tím Kostou, tak věřím tomu, že že by to fakt mohlo, mohlo být takový. Taky úspěšný. hráč ani krídelník, ani útočník. Jo. Těžko Ťa, no, definovat. Za, za, za mě to je prostě staž, stažen, za mě podobný příklad jako Griezmann, prostě ten staženější útočník. Mm něco mezi podhrotem a útočníkem, že ani jedno, prostě ani jedno. 9 a půlka. No, ani, ani jedno. no. Ani, jedno. No. Ale v Holandsku to... hrál z krídla, hej, pozor na to, a šlo mu to tam, ale asi je velký rozdíl hrát v Holandsku a křídelníka v anglické Premier League. Protože on přicházel jako křídelník mm -hmm. reálně, všichni víme. Mm -hmm. No jo, ale, ale reálně, hele, takhle, já jsem ho v té holandské zem neviděl, jsem ho viděl jenom na tom Euro, mm -hmm. nebo na mistrovství světa, to je nevím, co to teďka bylo. Světa. A, a, to byl, to tam hrál útočníka se von v futoku dvoučlenej. Jo. To ano. To určitě ano, ale myslím, že v PSV hrál právě ľavé krídlo. Je to možný, je to možný, Ale je to, určitě, to vůbec, to, to vůbec bez šance, nikdy, nikdy, nikdy. A tej Barce, no já ja jsem, jsem ja, ja strašně zvědavý na tu Barsu, že ako špekuluje ako se o tom, že Griezmann odejde, ale jakyby by neodišel, já ja jsem strašně zvědavý, ako tam na trepe Fatiho, Messiho, Depaya, a Aguera. Já ja se toho popravdě velmi bojím a hmm. dost mám taký strach, aby to nedopadlo ako vtedy s Kumanom ve Evertone. My to často spomíname, že má tam samých těch záložníků mm -hmm. a nakonec tam nebyl dokopy nikto, protože tí hráči spolu reálně ani hrať nemohli. A teraz keď sa mm -hmm. pozrieme na to, že dajme tomu, že Barca sa vráti k 4-3-3, a keď vieme, že to Kuman nehraje, ale dajme tomu, že sa vráti k 4-3-3, tak ako dať do Messiho, Griezmana, Aguera, Depaja a Fatiho? Tak to nebude, to prostě bude hrát Faty, Messi a že to hotovo. No, otázka, nevím, kdy má přijít Fati, ale věš, či tam nebude taká, že dám jich tam všetkých, jako to bylo kedysi, v Kumano ve To by mohla být jakože řádná tragikomédia. Nevím, nevím. No, tak jako Griezmann podle mě musí odejít, to je jako pro Barcelonu klíčový. A... <laughs> A s tím Depayem, kde s ním bude hrát? No, já ja, ja se na to strašně těším. Nevím, ja na to za strašně to je hrozně hrozně jako zvláštní ten nákup toho Depoje do Barcelony, ale třeba se tam prosadí. Za mě ho prostě berou, pro, do, do útoku. No. Podle mě to není zvláštní, podle je to, uh, Barca si uvědomuje, že nemá prachy kupovat kvalitních hráčů, tak berou zdarma bez toho, aby prostě sa, prostě musíme ho zobrať, nějak to tam vyšpekulujeme s ním, protože na nákup normálního krydelníka prostě nejsou prachy. A oni to vědí. Ale v, tak... vidět, že berou kvalitného hráča? Ale možná ještě ani sami nevědí, že kde bude hrát. Akože kde s ním rád. No, jako takhle. Můžet, ať to teďka může znít jako sebevíc debilně, tak já bych takhle. No ale jo, já bych na křídle preferoval radši Braithwaite'a než Depaye, kde bych si měl vybrat. Mm -hmm. A i když to teďka může znít úplně retardovaně, tak já když já jsem viděl, jak jsem viděl toho Braithwaite'a na euru, jak hrál na křídle, tak ten týpek jeden na jednoho je výborný. To oh, A dokáže tam úplně v pohodě zahrát a fakt je šikovný. Ale za Depay po Typo... popravdě je větší golová hrozba. To určitě, ale na křídle bych ho fakt úplně jako nechtěl, zvlášť když máš na druhé straně Messiho. Ty vlastně ty v ten moment nemáš křídla. No, no. Proto je podle mě to tam no. bude. Podle mě nějaká šance pro Barsu je taková, že uh, Alba s Destom budou hodně, hodně ofenzivní. A oni budou křídelníci a ten Depa prostě bude. V, bude jakože písaný na levom křídle, ale reálně to bude nějaký skoro útočník, a nebo to bude varianta se třema stoperama. No. Že prostě, to je asi podle mě nejlepší, co Barca by mohla udělat momentálně. No, no. Lebo <laughs> Buď ta... kdy dáš tam Messi, to je další věc. Buď 3-4-3 nebo 3-4-1-2, no, to už je jedno ve finále. Ale prostě ten, ten útočný trojlístek pravděpodobně stejně bude Messi, Faty a Gero s tím, no. že než bude zdravý Faty, tak by hrála se asi, asi Depay. No, z toho zlává a s tím, že Alba bude víc v středě, že Depay nebude muset držet šiaru, no. No jasně, no jasně, jako by to 3-4-3, tak to tam ani to nejsou ani křídla, hmm. že to jsou prostě hráči se pohybují jako uprostřed. A nebo 3-4-1-2, že Messi za nima. Fú, myslíš, že až taky bude Depay taky s Agerem. bude? Že Messi ho Co? dá na desiatku? Hmm, proč ne, nebo? Nevím, mi to přijde. Prvědě... Jakože či to nebude ten střet taky, že príliš jakože, otvorený tam. Lebo čo dáš, jakože De Jong Pedri nedáš prostě, víš. Nevím to. No a to no. No, no, je právě druhá věc, jakože kde v tomhle systému bude hrát Pedri, že? No. Víš, jakože... A když dáš 3-5-2, čo vlastně Barcelona často hrala, tak uh, dajme tomu, že bude Busquets, De Jong, dajme tomu Pedri, jeden hráč je Messi a tím pádom ti ostáva už iba ten jeden post v útoku pre trojicu uh -huh. Depay, Aguero, Fati, Griezmann, štvoricu. Uh -huh. no, právě. no vieš, takže to je ako fakt velmi veľmi zaujímavé, že za mňa preto je akože všetko, ako, traja reálne dávajú zmysel, ale potom sa akože ďalej, že to bude hrát v zálohe a, a k v útoku. Mm. <laughs> takže teraz mm. to pridávajú zmysel, ale musí niekto odísť, hlavne z tej ofenzívy, ten Griezmann tam proste pre mňa musí odísť. No tak Griezmann musí, Dembele taky. No, no ještě Dembele jsme zabudli. A vy si představit toľko tolko mm. fotbalistů, jakože reálně na dva posty. A je tam i Braithwaite. No, a na, na, dva posty, 3 5 2 hej, keby ostali. Mm. To, to... No na jeden post, protože jeden má no, Jeden snad, máme si. Takže prostě to, na jeden. To, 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 nejde. Takže, mm. A keď to bude 4-3-3, tak jako jsem mega zvedavý na rozostat na těch hráčů co tam budu hrát hmm. protože Depay, Aguero, Messi, no nevím. Hmm. Jako já asi být jako Barcelona, tak já reálně potom co jsem viděl na, na na Euro, tak já bych třeba Britvita ani nepouštěl. Ano, mě bych se ho nechal jako s Fatim na levé straně ve dvojičce. Aguero, Aguero, Depay v útoku dvojice a Messi zprava že to -3 -3. Dávalo by to smysl, kdyby přišel ten Saul ještě, že by měli víc záložníků. No. Mm, ale víš, stále si toho Fatiho tam nepovedal. Či povedal si Fatiho? Jo, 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 jsem říkal, že vlevo Fatih uh, Faty základ a Braithwaite náhradník a v útoku Agero základ a Depay náhradník. Mm. 4 -3, 3 prostě, to je, to je jediná mm. šance pro mě pro Barcelonu. Mm, a vpravo prostě vpravo Mesi Messi, tam, tam nemáš, Nemusí střídat. Nemusí střídat. Dembele na odstřel. furt, je fur, furté bez smlouvy. Za chvíli to bude měsíc, kdy Messi bude volný hráč. Nezaměstnaný. Na tomto. to. Na úradě. Úrad práce. Ne, si, mesi na úradě. <laughs> <laughs> 26 dní už je Messi bez práce. V kdy to bude poslouchat, bude 27 dní bez práce. Wow. Hudák. <laughs> chudák. Messi. Leo. Myslíš, že vyžije z podpory? Mm, podle mě si zažádal. <laughs> reklamová prdel, kdyby si fakt zažádal. <laughs> prdel by bola, kdyby všetci jsou si jistí, že Messi ostane a zrazu prostě <laughs> vlastně, a neostávám. Kde by podepsal v Paříži teďka? No, ne? to, a to bylo jaké bůh, nebo teda všetci už jsou tak já. s tím, že ostává v té barse, Taku, že mm -hmm. už se s ničím ani ale představ si, že prostě nehráme podcast a zrazu bům, Fabricio Romano, Messi odmětol. <laughs> nebo spíš ne, že odmítla, ale že by tak dlouho ta Barcelona tam řešila ty platy a tak, že by s tím čekali, že my si by se naštvala no. prostě, že i třeba teďka chce, potom je to reálně chce no potat, ale že by tak dlouho čekali a pak by mu dali nějakou blbou nabídku, by se naštval odmítl a šel by do <laughs> to by bylo jako, že boom leta. To jo, ono. kámo jenom se bojím, aby nešel do City, kurva. <laughs> Sladně, já se v v modlím, píči, že by podpísal to už ty Barca. Úplně v píči, ty Bayern Mnícho s... neuvažuje nad posilami do obrany. Defenzíva je na vysoké úrovni. Wow. Povedali jsme, že tyto pozície nebudeme ďalej obsadzovať, pretože obaja sa rýchlo vrátia. Navyšujeme máme skvelý káder a napriek zraneniam máme defenzívu obsadenú na vysokej úrovni, povedal prezident klubu. Francouzský majster sveta Lucas Hernandez musel podskálpel s natrhnutým meniskom v ľavom kolene. Kanadian Davis má zranený ľavý členok. Môžeme ich tomu dajotom Upamekánom, Omarom Richardsom a Svenom Ulreichom upresnil 67 ročný následovník Uliho Hennesa. Uh, to, že nechci stoperov, povím si OK. Je tam Lukas, je tam Upamecano, je tam... Co tam je? Mm, Zile. A furt je tam ještě Boateng, ne? Nie. Už tam není. Nie. Konec mluví A kde je vůbec teďka Boateng? Volný hráč jsem to jim, že ho nikdo neví. Podle mě ho někdo vezme, nějaký dobrý tým. No tak jako někdo ho určitě veme, že jo? <laughs> to je jasný. A to je všetko? A... Trojica? No, tak on tam přišel ten, ten, Omar Richards, že jo? To je na levo, myslím, Kauer. Není kámo na levo. Na, jako, myslím, že když už tak napravo, že je pravý back a stoper. Ne, to je ten druhý Richard, alebo to, ty myslíš toho stopera. Ne, Toto aha, je posila. Aha, si možná okay. Koho tam mají, kokos? Jen troch stopérov. Ten, ten, Ulrich, já nevím, Nebo ty, ty, si mys ty myslíš Chrisa Richardsa, Co hraje toho pravého beka jo. a stopéra. To je Chris Richards. No. A teraz přišel Omar Richards. Mají mají dvoch teraz. Mm. No a kámo, stejně ty, ale to je škoda, protože třeba Lukas Hernandez podle mě na tom levém beku je lepší jak na stoperovi. To vážně, to je, to je velká a... změna z tvoje strany. No, protože jsem ho kámo viděl teďka na tom euro, on tam hrá fakt skvěle, ty vole, na té stranu, straně rychlej a docela i podporoval jako směrem dopředu, no. Ale, Ale jako nemůžeme taky jeho hráče, kámo, 80 milionového jako cover za Davisa. No, to jsem chtěl teďka dodat, no. Že v momentě, kdy tam máš prostě Davise, tak asi kvůli tomu hotspou jako na stopera, no. No nemáš tam. tam, je Upamecano, tam je Lucas Hernandez, je tam Zile, je tam Nianzu. Potom tam je ten Chris Richards a to je všetko. Omar Richards je prostě hmm. lavíbek a ještě trocky Pavard, hmm. ale... No power ne, kámo. Ale keď si vezme, že Lukas bude stále al, tak reálně můžu jít s dvoma stopermi, iba do sezóny, jako to je reálně upamekáno a zíle. Uh, no. Pavard bude hrát zpráva keď... Kámo, jo, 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 však on nemá... Jo, vím proč, protože odešel Alaba i Boateng. No právě. Celá stoperská a dvojica. jenom, jenom upamekáno. No, no. Ako keby priviedli pravého beka kvalitného, tak poviem si OK, mm. Power bude cover, tretí alebo štvrtý stoper yeah. a budú tam mať štyroch yeah, stoperov yeah, yeah. s tým, že vlastne ty stopery vedia robiť cover aj za tých krajných bekov. Nice. Tak poviem si, že jako OK, ale koko ísť do sezóny iba s Upamekanom Hernandezom a Zilem a potom s Nianzou, který má 19 rokov a sme ho ešte ani nevideli v živote, je jakože mm. velká odvaha. Zvlášť po tej sezóne, čo prostě Bayern úplne horel vzadu. Hm. Hm, hm, Totálně ho zadu. Mbappé potvrdí. Jako mně přijde, že Bayern chce v některých situacích až moc hospodařit. Úplně. Že ví, že chápu, že nechtějí dávat nějaký šílený jako částky a nemusí kupovat dalšího Hernandeze za 80, že jo. Ale podle mě v Bundeslize by znašel stopera do 30 milionů. Který, uh, by dokázal v pohodě splnit roli trojky. A víš, že byl to spolehlivý náhradník. Určitě ano. za mě ze strany Bayernu jako zbytečný risk. Ale když si vezmeš to jisté, máš v středě pola. To jisté. Vy tam máš Kimicha, Gorecku a další možnosti. Mark Roka, Toliso, Kvizans a Musiala. Uh, Musialu tam máš, no, jako no. Který má 18 rokov. Ale to je jedno, že má 18, ten je výborný. No ale, ale chápeš, to, že toto 18. je tvoja záloha. Kimich, Roka, ktorý absolútne nehral, bol väčšine zranený. Gorecka, ktorému končí kontrakt. Toliso, ktorý je väčšine out. to se sa nepresadil v Marseille. A 18-ročný musiala. To je, že 18 je jedno, kurva, to je dobré. Ne, to nie, 18 ročný. <laughs> mu je 18, je výborný ne, prostě. 18 ročný. To mě nezajímá, vůbec, ne, kolik mu No, a proč? A či, jako, jaký, to je rozdíl? No prostě, jako já vím, že ukázal, že vie hrát dobré, ale neukázal to nějak dlhodobo, no. pravidelně o, v základné 11? Jo, to je pravda, ako, že, ale on ani v základu hra nebude, kámo, že jo, bude prostě furt náhradný. Já vím, může. že ne, no, ale ako, že, víš, on reálně odohral v minulé sezóně 26 zápasů, čo je pěkné jakože množstvo, ale je to jakože no. 800 minut. 869 přesně. Ty mm. nechcem povedať, že nie je talent, bla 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 alebo že by mal hrať viac a tak, ale ako reálne, či toto je hráč, ktorý by mal byť prvým náhradníkom v Bayernu, ja si to asi nemyslím. A či neram, že by nemal striedať, mohl mm. mohol by hrať miesto Miller a podobne, no. áno, ale kokos, mm. máš tam Kimicha ja, ja No já s tím právě nemám absolutně žádný problém, protože já jsem ho viděl sice párkrát, ale vždycky, když jsem ho viděl, tak hrál skvěle a na mě udělal totální dojem, takže jak kašnu na to, jestli mu je 18, kdyby bylo 12 a hrál prostě takhle dobře, tak mi to je úplně jedno. Prostě výkonnostně má na to, aby hrál pravidelně a pro mě... Ale chápeš, s že on je reálně vůbec prvý prvý On by měl být jako... No, ale i za i za Gorecku. A zraní se no, jeden a to a je... nemáš no. absolutně žádný cover, který ti bude středat právě toho musí, v těch zápasoch. Yes, to je ten problém, že on je náhradník i za Millera. Ale pokud řešíme tu dvojičku kým uh, Kimich Gorecka, tak tam, že on je první náhradník a plus je tam ještě to liso s rokou, tak je podle mě dostatečný. S tím jako nemám vůbec žádný je problém. Já mám, protože ty obyvaje jsou out. No jasně, ale tak jsou stejně až uh, čtvrtá, pátá možnost, takže jeden z nich zdravý tak nějak třeba někdy bude. No, no. A, no někdy oh. jo. Ale problém je právě, že potom za Millera není náhrada. no. Strašně úzký káder Bayernu, jako Strašne úzký káder. Hmm. Na, na Ligu im to bude vždycky stačiť, na no, Ligu majstrov ne. Viděli jsme to teraz uh, v Ligě majstrov. Nejedná se o Lewandowského, ale tu zálohu. Tiež mali zraněného, myslím, Kimicha či Gorecku a, hmm. a bol z toho velký pruser. Hmm. Jo, tam přijde nějaký zranění v těch důležitých momentech a vždycky ti zranění nějak přijde. No, a prostě v ten moment tam budou muset ráda hráči, který pravidelně nenastupují. No, takže to pro ně bude problém. Asi tak. Moc se šetří. Hmm. Sony, peťka. Yes. Uh, Son pokračuje v Tottenhamu. Korejský <laughs> útočník. Uh, se klubu upsal na další čtyři roky. Kontrakt podepsal do léta 2025. 29-letý Son hraje za Tottenham od příchodu z německého Leverkusenu v roce 2015. Za tu dobu odehrál 280 utkání a nastřel 107 branek. Nebylo moc co řešit, šlo o jednoduché rozhodnutí. Jsem, tedy, jsem, tady šťastný a moc se těším, až v nové sezóně zase potkáme fanoušky. Jsem rád, že se netěší na trofej, se těší jenom na to, že potká fanoušky. To je aspoň upřímné. se mi líbí. A no, mě to asi trochu i překvapilo, že to podepsal. Nebo možná ne překvapilo, ale spíš zklamalo. Já vím, že mu je 29, a... ale myslím, že už měl smlouvu jenom na dva roky. Hm, Se nepletu. A říkal jsem si, ty mohl dát tu jednu sezónu ještě v Tottenhamu. OK, bylo by mu 30, ale furt i v těch 30 by měl šanci na poslední, jako že velký přestup a furt by ho podle mě v těch 30 někdo vzal, kdyby měl rok do konce, konce kontraktu. No. Takže trošku mě to. Například to do Talianska někdo. Mm, třeba, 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 no. Kamu představ si, že odejde Lautaro a jako náhradu přivedeš Sona do útoku? Bomba. Určitě. Za, za rok, víš? Že za rok prostě. No. Takže no v tomhle, v tomhle mě to jako trochu mrzí, že já jsem doufal, že půjde někam, kde by mohl třeba vyhrát titul nebo aspoň nějakou trofej. A škoda, protože Sonyho mám rád a to mě jako nějak nevadí, jenom jim úplně nevěřím, že by prostě měli ambice na to vyhrát jako titul to od té doby, co odešel početný, no, jak to tam jako zmizelo. No. Mm, asi ano. Jako on samozřejmě taky nevyhrál, jo, ale byl jako pravidelně velice blízko, teď už nevěřím, že se také blízko dostanou. To, to, asi ani já, ale chtěl by som ich zatiaľ pochváliť, že neviem, zaregistroval, velmi blízko je nákup uh, Romera z Atalanty, ktorý bol v minulej sezóne jeden z najlepších stoperov uh, tej, tejto, ako sa povie, uh, talianské série A. Série A. Bol fakt vynikajúci, Juventus ho vlastně predal, ale uh, už sa hovorí o tom, že ho nákupy toto, neviem, že ho z toho hostování, alebo nějak ne, tak to takto tam je že má hmm. ísť do Tottenhamu, to je skvělý nákup. Vidíme už prácu Paratičího Taliana z Juventusu, který je tam športový riaditeľ. Už tam přišel aj Golini, to je jakože nějaký brankár z Talianska. Já ja ho nepoznám, ale... Je to náhradní golman, ale... Ale ano, ale mladý a stal 15 milionů, hej. Kolko má Golini rokov? Uh, 25, podle mě. 26, ale podle mě už tam bude nějaká ambícia nahradzovať Lorisa. Kámo to si nemyslím, Ně? protože ne, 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 ten týpek by sice dělal jedničku. Já nevím, teďka jsem si chytal v Atalantě. V Atalantě. A je to, no, to hostování z obcí, myslím. No, ale nevěřím tomu, že by šel jako na jedničku, protože on i v té Atalantě už by teďka byl dvojka od nové sezóny. Alebo? No, koupili tam někoho nového, nevím, jak se jmenuje ten týpek, ale četl jsem, že koupili někoho nového, což je důvod, proč on odchází. A vlastně, aby nedělal dvojku v Atalantě, tak jde dělat dvojku do Aha. Ale má tam, tam opci celkom vysokou. 15 milionů na dnešnou dobu za druhého brankára mm. asi dost. Takže on no, se no. kupuje, ten Romero se a ještě tam je někdo s nimi spájaný. Já teraz už si nespomínám na tie kup, kup, Kupuju toho uh, Gila, mladičkého z uh, Sevije. Má zlamela Lamela Preč. To okay. je reprezentant španělský Gil, uh, který má jistí... Z... To vůbec ani neznám je co za post. No, OK. Má jeho, mladý, mladý chlapec. Uh, tak to som aj nezaregistroval. No, no, no. To, ešte no. nie je to oficiálne, ako je to len špekulácia, ale velmi blízka. Má to být okay. byť 20 yeah, okay. milionů plus lamela do seví. Mm -hmm. No a ešte, čo som tak akože postrehol, tak zbav, idu idú sa zbavovať hráčov, ako je Toby Alderweireld, ako je Serge Orier, ako je Harry Wings a tak ďalej. Všetký, všetky tých hráčov, ktorí tam asi už nemajú čo robiť, alebo čo tam asi už možno niektorí aj delší dobu nemajú čo robiť, tak se jdou no. idú ich zbavovať. A berou někoho na pravý obeka, protože jako když mu odejde o RR, tak jako do Herty byl Petr tragický minulý rok. To ano, zatím se nikto jakože nerieši, aspoň o nikom nečítám, ale jakože v médiách se špekuluje, že právě títo hráči by mali odísť. Povím to, ta stará generácia, alebo ta starší generácia tých hráčů, hmm. Lamela vraví že na odchodě, respektive už asi ďalej Orier sa reší, Toby Alderweireld a tak ďalej a tak ďalej. Hmm. Takže velmi veľmi zaujímavé v Nemyslím si, že to jsou kroky k titulu, ale možno taká trošku očista už je na mieste. To souhlasím. No. Takže uvidíme, ako se s tým vysporiadajú, koho nakúpia, koho nenakúpia, ale určitě stoper, tak kvalitný jako je Romero, je skvelá posila. To im určite Nepomno. pomůže, pomôže, pretože v minulej sezóne videli sme Dajera, viděli jsme Rodona, viděli jsme Tobiho, Sancheza, ani jeden nemal dobrou sezónu a to ten hem na to doplatila a i Jose Mourinho zřejmě, takže. Jo, souhlasím, no. Takže to, že Sonny ostává pro nich skvělá věc, ještě kdyby ostal Kane, bylo by to lepší, ale asi by aj tak nič. Ten taky zůstane, kámo. Budeme to tam řešit? Máme tam to téma, nebo ne? AC Milano, máme tu početýna Klaiverta, Arsenal, Lukaku, Bejerin, Ne, Andr... ne. No, tak kámo, jako nevěřím tomu, že by Kane napustili. My jsme řešili před podcastem, že, jo? že to bylo nabídka od City 100 mega plus jeden hráč. Ano. A tam byla výběr trojce Sterling, Jesus, Laport. Určitě tyto traje a nevím, Znamená... ještě nějaký další. Ne? Ale tato trojice určitě. Jo, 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 jo. jo. A oni to neprijali reálně. No jasný, no, no, právě proto si myslím, že no nevěřím tomu, že by odešel, no. mm, To ne, to asi ne. Asi určitě ne. Jako takuto ponuku odmítnout Možná to je taká hra Levýho, že on to bude natěhovat až do posledného dňa a potom to urve že ještě, z toho vytrieska věc. Že, že by dali 100 pade plus Laporteho. Na, například, víš, nebo první ponuka se vždycky nějak odmítá, tak víš, no se mi ty tými klubami nerokuje, ale že prostě len přijde ponuka, tak se asi odmítá, ale možno to fakt bude naťahovat do úplného konca, a kdo ví, možno si tento. Možno si, si ty povie, že ideme ďalej a možno Levi to prekaučuje a ty kokso potom už Kejna za také prachy nestrelí. A bude ľutovať, že to... Ne, nemá důvod ho prodávat, reálně nemá, nemá důvod. Nemá, ale že... já, ja vím, ja vím, že Keynes chce odejít, ale on ho nemá Ale důvod, rávim, že po bitke každý bude generál a kto vie, co sa stane Kainovi, a potom si zpětně Levi povie, ej ty kokso, keby sme ho predali za toho, za tých 100, 100 plus terg, si zlomí nohu a vieš, <laughs> bude auda. Dobře, tak nohu si může zlomit ty sol, Jasné, ja, ná... ja vravím, že. Podle mě odměta velmi dobré ponuky, ale jenže by to neprekaučoval s těmi peniazmi. Protože za mě ponuka Nemyslím 100 se. plus jeden hráč, ako vrávíme, myslím, že to byl Jesus, Sterling a Laporte, jeden z nich, je ponuka hodná přijatia. Z můjho pohledu. Mm, Jedině z toho důvodu, že Kane chce odejít. momentě, kdy, Kdyby nechtěl, tak vůbec o tom neuvažoval, okamžitě, bych to smetl ze Určitě ano. Prostě za mě Kane je suverénně jako nejlepší hráč Tottenhamu. Jeden z League. No, jsem chtěl říct, že jako je top 3 v Premier League, podle mě. A to je prostě takového hráče nechceš ani pouštět. A, a, oni nemusí, má reálně smlouvu na další 4 sezóny. Oni si ho můžou další 2 roky nechat a pak ho furt střelit zase. na 3? Úplně v klidu. No, do 25 mám. Měl 24? M... počkej. Myslím, že 24. Někde že v 2018 dopodíval. podpísal na 5 rokov. Snad nepodpísal na 6, ne? tak není až taký blázon. Já myslím, že jo, Alebo v 2018 podpísal na 6 do 24. Tak, na 6 rokov do 24 podpísal. 2000... Je to našel? Ne, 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 Len teraz tak spekne si vybavujem, že on to podpisoval uh, po tej Lige Majstrov, alebo pred tou Ligou Majstrov, kedy ju nevyhrali. A 100% to bolo do na 20, 6 rokov. Do 24, 24. Má Kontrakt, no. A ešte neviem, že tam nie je dokonca, no. neviem, opcia. No tak. <laughs> je to možné, aj, takže... Veľmi, veľmi zaujímavé. Zdravím za mě 100 plus hráč je brutál. Ponuka. Je, ale je to Kane, kámo. A 120 plus hráč? 150 plus hráč a veme to. Tak to řeší, ale ne. Za mě Kaneová cenovka je prostě 200 milionů, kámo. Ty ten Kokos, měl kámo. víc asistencí. Kámo, ale to je jedno. Kámo, ty ten borec měl víc asistencí než Kevin De Bruyne. A zároveň k tomu byl nejlepší střelec z ligy. Co chceš víc? Reálně, co to nemůžeš mít nic víc. Kámo, 200 milionů v tom roku, když přestupoval Neymar. ne v této situaci. Ne, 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 kámo. I teď, ne. i teď prostě. Za mě, je, ne, za mě je to odpovídající částka jeho výkonům, že on dlouhodobě je výborný, a letos, nebo teda minulý rok, zase byl prostě nejlepší v Premier League, ale že jednoznačně nejlepší v Premier League. Nikdo se něj nechytal, všichni Brunové, De Bruynové a nevím, všichni tyhle další. Nikdo se mu nevyrovnal a to ani v gólech, ani v asistencích prostě. A kámo, víš, vem si, že vždycky úplně brutálně hypíme Kevina a zaslouženě ho hypíme, protože je výborný fotbalista, ale vem si, že on i tak má jenom v úvozovkách, jenom asistence. On snad dvouciferný počet gólů, nevím, jestli vůbec někdy dal, jako v Lize. A... Ale Kane ti tam zajebe, já nevím, kolik měl asistencí, a k tomu 14. ještě je nejlepší střelec ligy. No, no, prostě nejlepší asistent i střelec. To je prostě úplně mimo. To je jakože úplně... navíc je to Angličan a navíc odchází z anglického týmu. Kámo, tam pod 200 mega nemůžeš jít, prostě. Nemůžeš, podle mě. To je jako, že 150 plus je nabídka, u který bych si řekl už OK, bejt, bejt uh, ve stylu levýho. A další důležitý point, oni nemají důvod ho prodávat. Tu smlouvu má teda minimálně na tři roky, minimálně. Nevím, jestli tam náhodou ještě není obce. Ako 150 plus hráč, kámo, tak platí 150 Haalandu. Koušetky, úci, kokejnový, já ho zbožňujem, ale mě mm -hmm. dáš za Kejna 150 plus hráč. Kámo, to kupíš z Bapeho. To kupíš z Hálanda. A to není že jsou lepší hráči, že Bapeho než staty. Kejna, kámo? Ako? Chtěl bys si Bapeho než Kejna? Tak vzhledem na vek, hype, potenciál, jo. A na hype kašlu. Jo, Jo. Uh, vzhledem na vek ko ko kolik? určitě ano, kámo. To, to, BAPE no, investícia je na věky, jo. No. Je investícia hmm. 10 ročná. Haaland je, či Haaland, hmm. Kane je investícia 5 ročná. Nikdy nevieš. Hmm. A vím, že uh, Kane je jakože overený Premier League, bla, bla, bla. Otázka je zdravie. Bape je prostě budoucí vítěz zlaté lopty. Hmm. Určitě, Určite, akože nehnevajte sa na mňa, jak fakt Kane je to prostě geniálny futbalista, kterému skoro nič nechýba, ale 150 plus hráč to jsou nereálné prachy. Fakt, berieš Halanda, opět 10 roční investice, možná 12 roční. Jasně, a, a, no jako jo, jako já, kdybych si měl brát, tak se jaký vyberu, U, spíš Halanda, že jo. Na druhou stranu zase do T-City, nikdo z nich se tam nehodí víc než, než Kane. Druhá věc, Mbappé, ten ani nikdy v útoku nehrál vlastně jakože devítku, čistou devítku, jako sám v životě ten post nehrál Mbappé. Jak víme, že tam bude fakt tak dobrý? U Haalanda OK, tam prostě on to hrál, nebo hraje to vždycky, hraje to furt, je, je, prostě číslo devět a to číslo okolo něj, ale kámo Mbappé reálně tu devítku nikdy nehrál, jakože vůbec nikdy. No například, ale dnes, hrál, když se pozrieme na City z minulé sezóny, tak tam ťažko definovať, definovat, kdo byla ta deviatka. Nejčastěji tam u ten Bernardo, ale se tam všichni tak striedali. střídali. Ja, Já ja vím, ale tím chci říct, že on hrál z křídla. No tak, tak hrál by z křídla i v City. Prostě tam jde o to, že by tam byl jako... hráč, který vydává goly. Bapet je goly vydávají. A či bude dávať Ako z pravé strany, to... z ľavej, z so středa, je to pro City asi jedno. No podle mě to není jedno, protože... Proč? Koho by, víš, tak by si šel sednout na nebo... Mahrez nebo Mahrez, lebo Mahrez. nikto jiný. Protože mě vzostaví si ty úplný jedno, či hraješ vľavo, v středě alebo vpravo. Tam jde o to, aby tam byl hráč, hmm. který vydať 20 gólov za sezónu v Premier League. Bape by to splňoval. Rovnako by to splňoval Kane a i Haaland. A jedno, či si písaný vpravo, vľavo, v středě je to podle mě hmm. Šuviks. Hlavně, aby tam byl hráč, který to dokáže. Mahrez to nedokáže už, asi ani nikdy nedokázal. Tych 20, alebo 25 25. dajme tomu, to už taký vysoký standard. Nedokáže to ani Bernardo na deviatke. Foden, podle mě na to má potenciál, ako jsme se už bavili. Grealish, ak by přišel, hmm. těž to nemá. Ale je to Sterling, ano. Keď... No, a, no a počkej, a to je právě i ten druhý point, na který já se dívám. Jo. Vem si Grealish. Kámo, za Grealishe chtějí dát 100 mega. Kámo, co ten borec oproti Kejnovi dokázal? Oproti němu je to totální junior. No jasné, já, já s, tím, já se, jako já s tím souhlasím, <laughs> ale já bych v životě nedal dokázal. za Grealish stovku. <laughs> no já taky nedal, <laughs> úled. A, teď, a teď si, teď, si, představ, co si jakože ví, že víš, že jsi v té pozici levého. A chápu přemýšlení Haaland Bape, souhlasím, taky, zvlášť ten Bape, který má rok do konce kontraktu, ale zase Bape podle mě chce do Reálu. Prostě. On, no, on podle mě čeká, že mu skončí smlouva a jde do Reálu. Já si myslím, že tam je jako hotovo. A že ví, že dohraje letos sezónu v Paříži a po, po sezóně jde do realu. Prostě. Já, já začínám čoraz víc věřit té alternativě, že podpíše nový kontrakt. A nebo v druhá varianta. Kupípe, prostě. Že prostě vidíš, jdu jako rakety. Mm -hmm, mm -hmm, mm -hmm. No a... Dobře. Mbappé ho bych prostě dal pryč. Že on podle mě buď podepíše, jak jsi říkal, a nebo půjde, do že reálu. mu skončí smlouva a půjde do, do realu. To jsou podle mě varianty. Mbappé je out. Haaland toho evidentně jako prodat nechtějí a ty nabídky přes kilo už tam za něj chodili. Jo. Ještě ne. A no a tak jo, já jsem četl, že se odmítlo od čelzí nějakých 120 Já jsem právě, že včera, dal, já jsem právě, že včera někdy čítal, nebo předvčerom, to bylo, myslím, no. to byl opět Fabricio, který rozprával, že vraj žádná oficiální ponuka nepřišla od čelzí. Okay. ok. OK, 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 no OK, Taky, tak dobře, tak jedině ten Haaland je vlastně jako jediná, jediná jiná možnost. Mm. Ale když se na to podíváš z pozice toho levýho, tak prostě tady se bavíme o Grealishovi. To je prostě kluk, co má 8 gólů a 6 asistencí. Má nemá ani polovinu asistencí, co má Kane. Ani polovinu asistencí. Nemá ani čtvrtinu gólů. A bavíme se o tom, že vlastně nabídli za ní stejnou částku. Ale ne hráča a tady jedno, kámo, můžou pojebat celýho hráče. Tak tady, ale když si vezmeš, jakože dobrýho... reálně, představ si, že by nějaký klub, dajme tomu United, chceli koupit Sterlinga. A je po této zlej sezóně, která číselně nebyla no. až tak zlá. Koľko by si za něho opýtali, no. za toho Sterlinga? 80. No, asi jo, no. Takže dokopy to je a... deal 180 milionový. Ale protože to je Sterling, kámo, nikdo, nikdo nekoupí Sterlinga za 80, to je prostě neprodejný hráč. Já vím, ale taku má reálně hodnotu, když se na to pozříš, tři A nemá rozumem. žádnou hodnotu. Hodnotu by měl, kdyby to za ní někdo chtěl dát, to, že si klub řekne, že má 80, neznamená, že má hodnotu 80. Za mě, nebo víš, že za mě, hod... za mě to, že má někdo nějakou hodnotu, tak znamená, že by to reálně někdo mohl tak dát. Tak na nikdo to víš. No právě, že to jako podle mě velmi jako pravděpodobný, že jo? Ne, nikdy. Podle mě už ta ponuka 100 plus Sterling dosahuje tu hodnotu skoro 200, ale fakt rád ale... že Sterling má 80, má prostě 80. Kámo, keď před chvílí jsme řešili, že Henten uh, Bonec má 50, kámo Sterling musí mať 80, veď má 4 top sezóny v City. No dobře, ale Sterlinga prostě nechceš, kámo. <laughs> ale proč by, by si ho nechcem. nechcel? Kámo, Jesus, Jezus, on je borec, prostě má 24, je to útočík, prostě stojí 60. Jezus za mě stojí 60. No to, Jezuse. Já stejně bych bral Laporta, okamžitě. Ako dobré, měl, ale prostěch. tak Laporta má na mě tomu 50, ale stále jsou ty no. ponuky fakt podle velmi blízké tomu, co ty rozpráváš. A ještě máš stále no, hráča. No jsou blízky, a ještě má chybí, stále chybí tam jenom těch 50. No tak podle mě z so tam <laughs> chýba 20, maximálně. Ale... Píču 20. Kámo určitě, kámo, já bych v pozici Spurs, kámo, mať Sterlinga Aha. a 120 dajme tomu, Brutální. Brutální. Reálně... To Sterling je teďka přehypený po euru, protože se mu to tam podařilo párkrát doklepnout, jednou tam uplat a nasimuloval penaltu, ale reálně má za sebou špatnou sezonu. Nemá za ja, sebou jo, vůbec dobrou sezonu. Já ja nevím, že, že, že má dobrou sezonu za sebou, ale pozrime se zpětně, aké má čísla. Ale protože hraje v city prostě. No já bych to tak absolutně neriešil, že kde hrá. Keď se reálně pozrime na jeho všetky sezony, já už se dávám, hmm. Ne, tak v minulosti byl výborný, to je jako o tom žádná, bo, bo famozní čísla, úplně famozní. Kámo, když to tam servíruje fo, fo, Foden s Kevinem prostě a, a celkově ta, ta hra City Kámo, reálně, je, je podle mě jako 19-20, mal 20 gólov a 4 20 gólov. Předtím 17 plus 12, iba Premier vygrá tam, tím 18 mm -hmm. plus 15, 18 plus 15 a 7 plus 10. Čiže 7, no, ale to... 18 plus 15, 17 plus 12, 20 plus 4 a v minulé sezóně, která bola akože velmi zlá, mal 10 plus 8. Ja vím, to nie vela. A Rashford mal 11 plus 11. Chápeš, že aj mm. tak to nebylo úplný prepadák. Mm. Za mě 80 mm -hmm. je fakt, vzhľadom na tu historii tých výkonů, nehovoriac o tom, že například v tej sezóně, keď mal 20 plus 4, mal 6 plus 5 v Champions League. Hej? To jsou brutální čísla. A, a, a. Ne, já vím, že on měl předtím brutální čísla, jenom on, ne, jako odešel Sané, tak se úplně zasekl. No. Nebo ne úplně zasekl, ale prostě. Měl pak jednu výbornou sezónu potom, co odešel Sané A no, on asi odešel jako před rokem, takže prostě tahle sezona byla první, nebo už hmm, špatný. No. Nevím, jakože. Já osobně stopu Sterling těžko už můžeš ponuknout v této době víc, nebo lepší ponuku. Fakt za mě, za mě je, já s tím prostě nesouhlasím, protože to prostě potřebuje i, ne, si můžu za to kilo, můžu někoho koupit, reálně pravý křídlo. Tak mali by Sterlinga, já ve Sony, kokos. Hmm. Já vím, to je jako dobrý, no, jako na Tottenham je Sterling samozřejmě jako výborný, jo. Tak podle mě, jakože mať křídla, Sony Sterling, ku úctě, ku hmm. všetkým krídelníkom, ťažko by jsme podle mě v něčem světě hledali lepší křídelnou dvojicu. Seriózme. Kámo, Rašford, No, ale koliko jich dá když viacej? No já vím, kámo. A to jsme v Tottenhamu. A to jsme v Tottenhamu. Já vím, já Sony vím, já vím, já Sterling já vím. na Tottenham a stouka na útočníka. Jo, ale All ty, the way. Já vím, ale to by odchází 40 kanadských bodů prostě. Já vím, ale prý ti minimálně Sterlingom 30. No ty si blázen. No, jasné, že ti Sterling nedá 15 plus 15, ani hovno, ani 20 plus 10. Ty jsi úplný šílenec, kámo. Proč by nedal 15 plus 15 v Tottenhamu? To 15 Tottenham. to nedá v 15, Tottenhamu. 15 plus 15, aby dal Sterling. Dá. Da. Kámo, teď on je dobrý na zakončování a, ta, a tak dále, ale kámo, na tu finální fázi je Sterling dobrý. Že on sice toho hodně zahodí, ale má výborný pohyb bez míče. A dokáže se do těch prostorů dostat ale musí mu to tam taky někdo přihrát, že jo. A v Tottenhamu nejlepší asistent byl, byl prostě vždycky Kane, že jo. Ty si myslíš, že by měl 15 plus 15? Ne. Ani ne. 15 plus 10? Ne. Nedá dvouciferní goly asistence. Prostě. Kokos, tak to tomu nechcem <laughs> No určitě by to dal. Určitě by to no, dal. Tom, tomu, to dával i Sony. Ale tak Sony je lepší kámo než Sterling. Jako za mě, kdyby, kdyby, hele, ne, bez ohledu na věk, vybral by si radši Sterlinga před Sonem. Jo, ne, vybral by som si, bez ohledu na věk by som si byl Sonyho, ale protože sympatie. No, ale dobrý, tak sympatie, tak to je jedno, oba dva jsou stejný dementi jak Sterling. Nekoukáš na sympatie, čistě výkony. Ani na ten Vegay? Ne, žádný věk, žádný Vstaz, sympatie. Já tak, tak ale kurva. OK, no, Sony, no. Sony, Sony, Sony. No, a o tom přesně mluvím, kurva. to nie, ale máš tam oboch. No protože je lepší. No je jo. to dobré, je lepší, ale kámo, a no. aj ten Sony má dvojciferné, Sterling dvojciferné, jeden útočník, máš 100 mega na útočníka. Hmm. Vyskládáš parádní tým. Ale reálně koho koupíš do toho útoku? Koho bys si vzal do útoku, kde by dobrý? Dejme tomu, že tu nabídku přijmou, dají 120 teda. Jo, o 30 jdu dolů. <laughs> <laughs> Dej 120 a Sterlinga. Dobrý. Máš dobrý křídla, uh, ten Sterling uh, se Sonem, a... ale koho teďka kopíš do útoku? Protože potřebuješ někoho, kdo ti bude sypat góly. Aspoň 15. No. Jako první varianta, co mě napadla, tak Calvert Luen, ale prostě ho jeho eva to nepustí. Ale to by bylo jako super kauf. Calvert Luen byl velmi dobrý, protože podle mě Sterling s Sonem to tam věděli dávat. Právě no, ale kámo ten by stál povím, jaký kilo. Tak nějakých 80 by stál určitě, 70. Právě, právě a to je prostě moc. No ale ty ty prachy reálně máš a oni vedia, že ich máš. Já vím jo, právě, právě, právě no a to je, to je podle mě jako m, m, hrozně jako moc no. Ale ne, nemůže si velmi jakože špekulovat nad tým, jo? pojďme si úprimne, prostě ty týmy veďka, že ty si predal Kejna, hledáš útočník, který dá aspoň 15, tak ho reálně musíš ani jako zaplatit. To, to No jo, ale teďka přemýšlím, jestli třeba není v Německu nebo ve Francii, víš? Tak v Německu asi ne. Asi ne. Ve Francii tam mi těž to nenapadá. V Španělsku těžně. Ten, že, ten, kolik je tomu Moreno? 29. Ten Gerard Moreno. Hm, tak to já asi ono, asi by museli vzít toho Calverta Luena. Hmm. by stál kámo těch 80. 80, 80 70 určitě ano. To je šílené. No je to šílené, no ale... Jako no. a teoreticky by pak zbylo ještě 20 na pravý beka, no, takže jako... Alebo 35 na no, Ebrahima. No, to by nebylo až tak zlé. No, to by jako nebylo vůbec špatný, jako zkusit toho Tameyho, no. Protože oni tam mají, nech se jmenuje, kurva, ten, co dělá dvojku teďka Kejnovy. Ale on nejde k... na hostování, myslím, že hostování se ne, nepre, nepredložilo. Aspoň Fakt? myslím. Tak to, to se divím, že on dával goly v té evropské ligi. No lize, ale právě, když si nejlepší stará z portugalské ligy a robíš cover za uh, Kejna a nehráváš, tak moc tam asi ostáváš, nechceš. Jo, Carlos Vinicius no to ne, ale... se vrátil. Jo, Carlos Vinicius se no. vrátil. Hmm. Jako za mě by to asi i musela být možná dvojce, že by nesměl přijít jenom jeden hráč. Jestli teda je pryč i ten Vinicius, tak musí jo. přijít dva útočníci. Jo, to, ale, to, ale to stále pro dokážeš. Koupíš jednoho kvalitního hráče. Jakože ty vole dvojice Calvert, Luen a Tejmy Abraham, to nezní špatně. No, určitě, že to podle mě a fakt, za mě osobně, jak upustíme od toho, že to ten je tým, který má a titul, protože tým týmom je, či je tam Kane, alebo nie je, tak predať mm. Kane za tých 120 plus jeden hráč, dajme tomu ofenzívny Jesus, alebo Sterling, je deal, mm. který prostě príjmeš, keď ten hráč chce odísť. Protože za tie prachy fakt, podľa mě, dokáže vyskalať tým. A keď se bavíme o tom, že Arsenal chce Tameyho za 40, sa to píše, hmm. tak mať tejmiho ho hmm. za 40 a mať stále těch 80 plus hráča s ambiciami Tottenhamu a s vyskladanou už obranou, že prichádza ten Romero a máš ku němu nějakého hráča, nevím, kdo tam bude hrát, ale někdo tam bude hrát, Nehněvajte se na mě, to je dobrý deal. Jako Sony, Sterling, Abraham, někdo, to je dobrý deal s ambicemi Tottenhamu, který ani s Kainom ten titul nevyhráli. fakt máš dobrý tým. Máš tam Dombelého, máš tam Hoybierga, máš tam ještě Loselza. Nehněvajte se, dobrý tým. Ale jakoby so, so, hele, souhlasím s tím, že, ten, že to je jako už fakt jako dobrá nabídka, kdyby by to takhle dobře jakoby i nakoupili, že by kromě toho Sterlinga přišel ještě uh, ještě právě ten Calvert-Lewin a Tamey, to by fakt bylo dobrý, ale stejně si pokládám otázku, jestli to s tím Kanem není lepší. No, asi, asi, je, lebo je to Kane prostě. Ale mm. stále mají tam, bereme berieme tu hernou kvalitu, potom tam bereme to, že ako teraz je Kane v poriadku, mal vyhlásenia, Tottenham, bla, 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 bla. Otázka vec, mm. aká bude jeho výkonnost, či sa nějak nedropne, protože psychicky bude trošku mimo chlapec, keď chce fakt prestúpiť. Mm. Víme, že v týchto případech mm. prípadoch víc Sanchez, víc Eriksen, ta výkonnost a nějaké podvedome ide dole. Hmm. A vidie nevím, jaký je Kane reálně v on jakože je v Další věc, bude spokojný, nevytvorí se tam zbytočně okolo něho nějaký okruh nespokojnosti, který bude celé té kabíně hmm. škodit. To jsou další věci, které musíme brát v úvahu, možno ne, hmm. protože boli futbalisti, kterým nebolo umožnené prestúpiť, ale borci s tím byli OK, ale máme tu okruh hráčů, kterým nebolo dovolené přestoupit a borci s tím OK neboli. Jako jo, ale já ja si asi říkám, že Kane zrovna není ten typ, který by dělal problémy. Na druhou stranu, když má borec 28, nikdy nevyhrál titul, žádnou trofej a bylo mu to hmm. neumožněné, tak kurva, už by som asi najebaný a já. Ja. No, no. Prostě má 4 no. roky, dáme tomu okay. 5 rokov futbalové kariéry před sebou a další dva alebo tři ti uberu a nevyhráš reálně počas svojej kariéry nič. Hmm. Tak tam už hmm. asi by som bol trošku frustrovaný, asi by som hádzal tými stoličkami po tej šatni. Hmm. Či? Hmm. A, asi, asi jo, asi jo. Jako abych, aby to nějak uzavřeli, teda, tak za mě ta nabídka že těch 120 v momentě, kdy plus Sterling, v momentě, kdy koupíš potom uh, potom toho Calverta Luena s, uh, Steymem, tak to by byl dobrý deal. Sice jakože s Kainem by to bylo lepší, ale to už si myslím, že je jako akceptovatelný. No. Ale tu to dávalo smysl. Za mě těž. Hmm. rád, že jsem okay. tě přesvědčil. Jo, nakonec. to. <laughs> <laughs> Ronald Kuma, Messi je hlavním favoritem na zisk zlaté lopty. Nejproduktivnější hráč v La Ligi, nejlepší strelec La Ligi, nejlepší strelec Copa Amerika, nejlepší nahrávač Copa Amerika, nejlepší hráč Copa Amerika, šampion Copa Amerika, víťaz Copa del Rey. Messi, zlomil kliatbu s Argentínou, vyhral trofej s Barcelonou a individuálně na ňoho stále nemá nikto. Messi je najväčším favoritom na zisk rekordnej 7. zlaté lopty. Je kapitánom, vzorom a k tomu je velmi efektívny. Hoci začiatok uplynulej sezóny bol ťažký. Opět dokázal, že je najlepší na světě. Viem, ako velmi chcel vyhrať Copa Amerika, nakonec sa mu to po rokoch práce v reprezentácii aj podarilo. Je hlavným kandidátom na zisk zlaté lopty. Pre mňa je favorit, povedal Kuman. Podpisujem sa pod to. Pardon. Um, asi jo já to mám jenom vzadu prostě toho Levandovského já těž, ale za mě je Messi v tomto roku nejlepší jako je, Te, hele, kdybychom hodnotili jako tenhle jenom rok tak s tím souhlasím určitě že to... Messi za mě jako taky i kvůli té kopii, když já tu kopu moc neberu ale vím, že jako nějaký prostě smysl to má ale bez, bez té kopii je prostě asi pro by to bylo pro mě leva. To je jako, Velmi těsné by to bylo. Byl by Velmi těsné. Jako bylo by to určitě těsný, ale byl by to pro mě už jenom leva, už jenom z toho, že minulý jo. rok mu to vysloveně jo. ukradli jo. prostě. Jo. asi jo. A podle mě musí tu ligu teda, musí ten ten zlatý míč podle mě jednou vyhrát Leva. Já nevím, já jako já hele, kdyby minulý rok Leva ten Zlatý míč vyhrál a dostal ho, tak bych asi neřekl nic, a řekl OK. Mu, je to těsný, je to těsný, ale Messi. Jo ale, i tak, ale bylo by to těsný odlevy. Ale takhle, že zase je to v kousek jenom a minulý rok to měl jednoznačně vyhrát. Tam prostě neměl konkurence minulý rok, ale že vůbec jako. To, tam by byl suverénní vítěz. No a nevím, no tam je, no. Já chápem tvoj point, ale čistě z objektivného hlediska, bez, jako z toho, že upustíme od těch emocí a, a hmm. podobně, tak prostě za tento rok je to Messi za mě. Aktuálně je Messi první, Lewandowski druhý. To Zatiaľ. To, to tak je, no. Zatiaľ. A ďalšia mm. vec je ta, že absolútne vôbec by ma neprekvapilo, keby hoď obidvaja pokračovali v týchto výkonoch, možno by se Leva aj dotiahol na toho Messiho, takže mm. by Lewandowski skončil mimo top trojky. Absolutně by ma to neprekvapilo. Pretože mm. vieme, kdo o tej zlaté lopte rozhoduje. A vôbec mm. by ma neprekvapilo, keby Leva skončil štvrtý za povím to, Hálandom a, a Žoržiňom. Absolutně ma mě to neprekvapilo. a Za Donaru. Alebo, alebo za Hálandom a Mbappem. Vůbec by ma to neprekvapilo. kdyby Levanovský, hmm. aj kdyby pokračoval v týchto výkonoch, skončil mimo top trojky. Je to smutné, ale je to fakt. Hmm. Byl špatné na Euro, takže je to tragéd. No, takže já ja to Levanovskému brutálně prajem, asi jako málo kto fajn lebo brutálne by som mal mega šťastný, keby to vyhral Lewandowski, mm, aj si to zaslúži. Ale vůbec tomu neverím. A zvla, a, a možno keby mal Messi nejaký tragický ten posledný uh, posledné 3-4 mesiace, tak možno by mu to nějak padlo. Alebo keby mal Lewandowski nejaký brutálny, brutálne tie výkony, že by sa pre tou zatoltu ještě ešte vyhypoval, že prostě každý zápas 2-3 mm. góly. Nebude. tak mu to možno pomůže, ale zatiaľ ten hype okolo Levandovského nie je co čo sa týka zlaté lopty. A... Mm, tam sa hypeujú všichni ve Kante, Žoržino, presne, presne, tak. Presne, ale... ale... Levandovský absolútne nie, takže já ja Levandovskému zatiaľ neverím na zlatú loptu. A vravím, neverím, že bude v prvej trojke. <laughs> tak jako to snad je, to by úplně mimo, no, bol úplně No byl by to ale... velký veľký škandál, ale pozrime se, se na, to tak očami, takými ako, ako je to, vieš, Reálnými, oh, jako to oh, chodí, uh, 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 nejako by to yeah. malo být ako jako by jsme si to my želali, respektive jako je to správné. Pozříme se na to týmto pohledem. Okay. poď, poď toho Početíno. Početíno se dohodl s Veganism Page na předložení spolupráce. Početíno převzal kormidlo po odvolánom Tomasovi Tuchelovi tento rok v januári. PSG neobhájilo majstrovský titul, keď v ligovom finíši tesne zaostali za Lille. V lige majstrov vypadli v semifinále, aspoň čiastačne si to vynahradili triumfom vo francúzskom pohári. Som veľmi šťastný za mňa i celý můj realizačný tým. Je pre nás veľmi dôležité, aby sme cítili dôveru od klubu. Vydáme zo seba maximum, aby mohli být fanúšikovia hrdí na Paris Saint-Germain. Budeme se sa usilovat dosiahnuť naše cíle společně, povedal Početino po podpise nové zmluvy. Před 20 rokmi som bol v tomto klube kapitán, teraz som v ňom tréner. Je to pre mňa splnený sen poče. Hmm. Jako jsem mě zaregistroval, že kolko, na kolik to predložil? Jenom o rok. Jenom o a, rok. To, to, to je... on, on měl vlastně smlouvu už jenom na tuhle sezónu jo. a teďka má na dvě. Okay, okay. Podle mě to bylo jenom skrz to, aby, aby odstřelili nějaký jakoby. Spekulace během sezóny, aby se vyhli tomu, že jestli to je jeho poslední sezóna nebo není, jestli mu prodlouží kontrakt, aby prostě měl klid na práci. Jo, Myslím, jo, si, jo to aby nemusel nějakou vzadu hlavě řešit nějakou budoucnost. A další věc je Ráve. možno aj ukázat všetkým tým novým posílám, respektive fanoušikům, konkurentům, že v P, že místa nějaký nedělhodobější projekt a prostě, že fakt asi ty spekulace odstranit a ukázat, že myslíme nějakou dlhodobější, protože, jako jo. vravím, před. Pe, že robí brutálnu robotu. jakože s Hakimím, s Ramosom, kokos, ještě s Pogbom, s Vinim. Hmm. A s mě odjde Jako upřímně, abych si dovedl představit tu Paříž bez Rámose. A to bez to jakéhokoliv toho, jo, jo. Co, co, já v minulosti, já versus Rámos, bla, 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 přeskočíme skip, tak za mě rozbíjet dvojici Kim Pembe Marquinhos nebyl úplně nejchytřejší, tak a už jsem viděl i spekulace, že by Kim Pembe měl odejít do Chelsea a to, to, by Paříž podle mě bolelo. Ne? Bolelo by to. Na druhou stranu, keď už tam ten Ramos je, tak já se nečudujeme, že... jak dlouho, ale já vím, rámo. ale a sa... rok byl zraněný Já většině. vím, ale nečudujeme se, že tato špekulácia vzniká a nečudujem se ani tomu, keby chcel Kim Pembe odísť. No vůbec bych se tomu nedělal. Já bych se naopak divil, kdyby nechtěl no, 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 právě. Takže ono to dává i zmysel z, z, z Chelsea, že se o toho Kimpembeho Pembeho zaujímají a že se tam něco možno děje v kulisy. Jako kámo, Kimpembe do Chelsea by byl velká věc, ale že hodně velká věc, to je jako, že on nemá velký jméno, kámo, ale ten Borec je jinde jako Kimpembe, to Markinho si tam ale, takový, ale že to velký Ale by mě zajímalo? lebo oni, keď si vzpomínáš na podcast o Chelsea, tak my se bavili o tom Gehim, ten Borec, co hostoval v no. Svonci, kámo, jeho no. prodali za 15, alebo za 20 do Crystal no. Palace, to znamená, že no. oni tam teď mají Zumu, který asi těž odjde a ten post mm -hmm. na toho stopera se tam reálně otvára. Hmm. Takže jako Kim Pembe by ano, ale je, čo, čo to chcel obrovská posila. Je to ľavák a teda se mi zdá, že je Rudiger i ľavák, je lavák, respektive minimálně hraje stopera. Ne, ne, stopera. ne. Rudiger je pravák, ale hraje OK, tak potom je to jakože dost v Chile. Lebo já jsem právě myslel, že je Rudiger je lavák, protože ne, nevím si představit v trojčlenej stoper, akože v trojčlenom stoper, no, trojici obranej hrať Kimpembeho napravo, keď je ľavák. Ono by to dosť špatilo asi. Ne, to ne, to ne, to ná, Ale keďže to, to, je Rudiger pravák ne. a len hraje na naľavo, tak som s tým mega OK. A máť akože Kimpembe, Silva, Rudiger a ešte máš tam Christencena. a, a ešte Aspiho napravo, ako už asi chyba Kauer, uh -huh. tak to je hodně top. Uh -huh, uh -huh. Ne, úplne. A hlavne Kimpembe by to fakt posunulo. Je fakt výborné. No. Jakože já... A když ten Gehy odišel? Za, za, mě je to úroveň Varan. Za mě jsou úplně prostě na stejný úrovni. Za mě není Varan lepší. Jako. No a vrajím, keď ten Gehy odišel, s kterým jsme v tom podcastu rátali, že by mohl být teoreticky Kauer za toho Rudigra, tak mm -hmm. já ja se nečudujem, když tu o dva týdny kým Pembe reálně jakože v té Chelsea bude. A to by bylo podle mě ze strany Paříže, ale failer. Zo strany Paríže, ano. Zo strany Kimpembeho utekám tiež. Tam no jasně, Ramos. já taky, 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 souhlasím, souhlasím. To no. je jediný čeho se tam jako trošku bojím, že Ramos samozřejmě výborný stoper momentálně hrozně vyrostl v posledních letech, ale prostě je mu 34, Kim Pembe jsme řešili věk, já myslím, že mu je 25 nebo 26. Peť, nebo něco pe, takovýho, asi 56 prostě něco také. Skoro o 10 let mladší než, než Ramos. Kvalitativně výborný kvalitativně vynikající, i když je Ramos od trochu lepší na stejný úrovni. A asi bych ho řadil bych ho výš za ty poslední, jako za ty poslední dva, tři roky Ramose než Kim Pembeho. Takže dal bych ho, že je lepší momentálně než Kim Pembe, ale <těm pemběh> Kim Pembe a Marquinhos, ty, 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 ví o sobě úplně všechno. Já bych to klidně přirovnal k dvojici Kielíny Bonucci před, před pár lety. Že prostě oni taky se znali dokonale, hráli spolu hrozně dlouho a doteďka teďka prostě A vlastně tam, tam ten potenciál to ťahat dlouhé roky. No jasně a oni dalších prostě 10 let nebo 8 let můžou hrát spolu v základu mm. prostě. Takže tam to, tohle byl za mě asi fail a takový to, že chcem to hrozně rychle a chcem nám přivízt vítěz, chcem tam přivízt velký možno, jméno. A... Možno větší fail, mm. hoci Danilo na té šestce nehral až tak zle, hoci my ho nemáme rádi. Ale možno to mm. byl fejs z toho pohledu, že na kupovat Danila Pereiru, kdy tam na ten rok můžeš posunout Markinosa, který, hoci nám se to velmi nepáči, ale tu šestku zahra vynikajúco. co? A Vyjím, má tam ale toho nehráš na lavičku, on prostě se nebude hrát základ. Ako? Že, že Danilo se hráš na lavičku, nebude hrát základ. Myslíš, kámo, tam přijde za 25 milionů na šestku? Podle mě to je určen, jakože na lávku. Tak já si myslím, že tam právě bude hrát Gana, Vajnaldu a Veraty. Hmm. Plus tam je ještě Paredes jako první náhradník. Já si myslím, že právě já... on tam bude chtít mít tu jednu šestku, ten početý, no, no Gana je pod, za mě ta šestka, že jo. Podle mě Gana mě bude ta... drky tu, toho hráče, co tam bude běhat. No, no tak v momentě, kdy bude Gana jako výš, tak Veraty bude šestka. Hmm. Tak potom se ale... bavíme o tom, že Danilo je fel tak, či tak. Když no, nemá hrát základ. No, Lebo určitě, já tam s tím, te... že ten hráč základ hrát bude. Ne, to, to by mě překvapilo hodně. Jakože hodně, no. Já jsem mm. v no, Portugalsku nehrají tam hrál na začátku, pak si že je hrozný. Jako já ja vím, ale už když takového hráča koupíš na tu šestku, že tam fakt, že má takého, o, to, ničitěla, alebo jako mm. to nazvat celkom, jakože takého futbalistu, tak na, na čeho ho potom tom akože brali, no. Mm. Lebo, toto by som si vedel predstaviť, akože Marquinhos 6 a prostě v Ramos Kimpembe rok 2 a potom by se to opäť vrátilo do toho normálu, že povím si OK. Uh -huh. Uh -huh. Ale keď tam je ešte Danilo, tak na co na čo takého futbalistu brať, keď tam chcem toho Marquinhosa aj tak hrať. Mm. Kimpembe odíde. Káver bude Dialo Kerer. A jedem. Mm. Hmm. Či je to správné? Asi, asi ně, zo strany Peže. No, za mě taky ne, no. Za mě taky ne, ale ten zbytek toho, ty ostatní přestupy jsou za mě skvělý, takže... I když zase jako, jako jsou skvělí ale ty vole, Donaruma versus Navas, no to je opět, to je opět, to je opět. Jakože na co Já to prostě za mě... A zase tam to chápu, že Donaruma je vhodně mladší, a je zdarma A je zdarma. No to je Ramos jako taky, že jo, ale... Ale, přijde fakt byl mi to až mladší, také, než na ale vás. Ale mi to až také, že zbytočně vytváráme konkurenci tam, kde je třeba. Asi jo, ale v tomhle případě u toho Donarumy podle mě z krátkodobého hlediska je na vás lepší. minimálně. Minimálně na stejný úrovni. Spíš bych řekl, že je dokonce lepší. zvlášť co se týče jako hry nohama, tak je na vás úplně jinde. To jako Donaru je hrozný ve hře nohama. A... ale je to takový, že asi u tohohle přestupu bych nemohl říct, že je špatný, protože to máš prostě do budoucna. Ten donároma má tam v klidu, může chytat dalších 10 let. Jo. To asi jo. Ale já že by se to, toto muselo nějak řešit. Jako, já bych asi donárom těž podpísal, kdyby můžeme zadarmo, jo. Hmm. Jo, jo, jo. Asi by... jo, ale. To jako toho, vám, no, ale víš, aj... někdo může povědět, že i Ramos tak podpísali, no. Víš, že... No, takhle. <laughs> Za mě jakoby jo, ten Ramos by dával smysl, ale ne za cenu toho, že odejde Kimpembe. Že kdyby to bylo nastavený tak, že nevím, na jak dlouho má smlouvu teďka Kimpembe a že by ho prostě udrželi, tak s tím Ramosem nemám vůbec žádný problém, že přišel. Mm. Že víš, bude tam rok, dva, no spíš asi ty dva roky, když má smlouvu na dva roky, až ten první rok bude v základu, a ten druhý, že už se budou víc jakoby, točit. A hlavně, že by Ramos nehrál všechny zápasy, ale byl by tam primárně kvůli Lize mistrů a samozřejmě i v Lize by hrál, to je jasný, ale že by měl dostateč, dostatek odpočinku, aby pravidelně mohl hrát i kým. Ale neuvažujeme prostě to, stále o variantě s tromi stopérami. To neuvažujem, protože 3, čtyři. to nemají dost náhradníků, kámo. A načo mají dost náhradníků? Tak jako dobrý, tak 3, 4 základ, 1 2 vělej. za mě. Já vím a dobrý, a, a kdo bude jako stoper? No, kim pembe, kim tam pembe jako bude... Ramos, Marquinhos. No samozřejmě základ, ale lavička. Dialokerer. Jako bude... No právě, Dialokerer. Jednak jsou dva, oba dva jsou jako. jako ví, že ty no, jakože byla... nic ideálně, ale je tam ještě, myslím, ten ladičký Pembele, který už aj debutoval pod mm -hmm. početínou. Akože máš tam hmm. 5 solidních možností, Solid, poviem to, solidný, povím to, solidní. Akože jakože, není to až taká tragédia, víš, Akože. No tragédie jako ne, ale ty vole, nechceš s nima hrát semifinál Ligy Mistrů. Ako to asi nie, ale zase, že by to byla až taká běda, jsme viděli diala i na ľavom Bekovi v Lige Mistrů a nehrál tam úplně tragicky, víš. Jako se tam měl hmm. úplně v čile. Hakimi pravý winback, ľavina Mostáva, střet, myslím, že tými pětimi hráčmi to úplně tam vykrýjeme. nejmár na desátkem, BAPE kardy. například. No, jako varianta to je, já bych spíš viděl, jako trojičná záloha a bez toho Icardiho, ale... Alebo, ale chápeš že... to je. i toto je varianta, s kterou možno v Pejže rátají. Sice nevím, kdy počet hrál a... na troch stoperov... Jo... Jo, jo, jo. A, a hle, mě by se asi nejvíc líbilo, kdyby to právě točil, že by někdy hrál tři stopery, někdy dva, ale aby ten Kimpembe byl v zápřahu prostě, aby pravidelně nastupoval. To je pro mě nejdůležitější a hlavně jako, já právě, jak je teďka početíno v Paříži, tak já Paříži fakt přeju a fakt bych nechtěl, aby odešel Kimpembe, protože to je jako mě nemusí, to bylo bolo bolo fakt mě fakt fajn, ten Hakimi, to Hakimi, tam může, může být. Jo, to jsme i řešili minule, že by mohli hrát na ty 300 pery. No. takže jako možnost to určitě je a doufám, že že to takhle Kimpembe mu i jako představí, aby ho prostě nepouštěli no, pryč. a pojďme si upřímně, Hakimi na Hakimi je záruka 8-9 gólů. Yes, jo, souhlasno. Arsenal získal najdrahšieho obrancu v histórii klubu. Arsenal sa dohodol s Brightonem na prestupe Bena Whitea, kanonieri z 23-ročného obrancu zaplatí 50 mega. S zkompletizování prestupu musí White podstúpiť ešte lékařskou prehliadku, potom podpíše zmluvu na 5 rokov a stane sa najdrahším obrancom v historii Arsenalu. White bol súčasťou anglického týmu na majestrovstve Európy, no do hry nezasiahol. Okrem Arsenalu mali u neho záujem aj Chelsea, Everton, United, Liverpool a Tottenham. Už jsme řešili asi minulé. Jo, no, jo, je to skoro. podcastu o Arsenálu, podle mě, tam není potřeba asi nic moc dodávat. Je to ofiko dobrý hráč, cena velká, ale uvidíme. To, to jsme, hele, puste si podcast o Arsenálu, tam jsme to řešili jo. snad půl hodiny. Je. Bych to taky úplně se do toho nerýbal. Lukaku. Jste. Lukaku měl zůstat v Manchester United, domnívá se Rio Ferdinand. Romelu Lukaku odehrál v dresu Manchester United 96 zápasů a vstřelil 42 gólů. Do divadla snů přišel v roce 2017 z Evertonu za 75 milionů liber. Za své výkony byl však často pod palbou kritiky médií, ale i samotných fanoušků. Před začátkem ročníku 1920 odešel za více než 73 milionů liber do Interu Milan, kde se výraznou měrou podílel na zisku prvního skudeta po 11 letech. Dobrou formu potvrdil i na evropském šampionátu. Ano, byl to omyl na 100%. V té době nás zajímalo, zda nám vyhovuje jeho styl, zda je dostatečně dobrý hráč pro Manchester United. Romelu je zárukou gólu a na ostatních věcech nezáleží. Podle mého názoru se ho Ole zbavil kvůli jeho stylu hry. Možná si s ním na hřišti nemůžete vyměnit přihrávky tak snadno jako s ostatními hráči. Ale pokud chcete góly, a pak přivedete veterána jako je Kavány a máte hráče jako je Lukaku, který vstupuje do nejlepšího období své kariéry, tak mi to nedává smysl. What the fuck, kurvan, jo. No. představte si ho v nynějším týmu s počtem střeleckých příležitostí, které vytváří Bruno Fernandes. No jasně, a Bruno by si s ním nahrával, ty vole. Ještě, že už je pryč, ty vole. Jako, sorry, Lukaku dobrý, kámo, ale nebude nikdo urážit Kavány, ho, ty mě pěkně nasral. Jako, <laughs> já tomu nerozumím, jakože... Kamo, Kaván... ještě proč Kavány ho Kavány tam lítá, kdy mu bylo o 18. No bylo právě. To je jako poslední hráč, na může říct že slovo, Lukaku, nic. Lukaku tak běhat nebude, tím mě rám, že Lukaku nějakou lenivý, ale určitě tam nebyla tak, tak, jako blázo, jako Kavány. No. Určitě ne. běhat tam Rashford. No, jasně, že ne. Je tam běhat Sancho, běhat tam Bruno. Lukaku. do tohto, nehovorím, že Lukaku je zlý hráč, ale mě absolutně som to nerutoval, že Lukaku odchádza prečo Vůbec. vôbec. nikdy, nikdy mi to nenapadlo. Vůbec za celou dobu. On dává goly v Interu, já mu to přeju. A jsme to vraveli, že ty goly dávat hráče jsme měli. Přesně. A víme, že ty góly dávat bude, a jsme to vraveli, ale prostě nikdo nemůže pro pol slova, že Solskjaer predal Lukaku. a vůbec. V žádném případě prostě a už vůbec ne, ty vole, že Cavani byl špatný příchod, ten Borec kurva přišel zadarmo a znovu roztrhá na tom hřišti. Přesně, takže toto je… A když kouká tam na Lukaka, který tam ty vole kouká jako a to prostě, on ani se svým tělem ani nemůže tam tak lítat jako Cavani. A pojďme si upřímně, teď je Lukaku dobré postavy, jako je velký, ale byl dobrý, ale pamětáte si Lukaku a v té druhé sezóně v United, on byl Jo. Úplně. Teraz Lukaku útočí podle mě fakt top 10 možno v tomto roku hráčov. Já jako úprimně prostě zakončovatel famouzný, všetko, klobuk dole, ale nikto nemůže kritizovat jeho odchod z United, hoci by aj vyhrál zlatou loptu o rok. Jo? Jo, no v žádném případě ne a hlavně abych ho zpátky ani nechtěl. já. Ja bych si docela přál, já ja bych kam, já si hrozně přál, aby šel do City. <laughs> To je fakt můj dream přestup. Lukaku do City. Bych chtěl vědět, jak se to tam ťuká. Ale možno by dal 25 gólů, víš? To by dal určitě. To by dal minimálně 20, by dal 100%. Verím tomu já. Ale, ale, ale City by bylo horší s ním. Verím tomu já. Verím tomu já. Ale ty góly by dával. Otázka, jaký by bylo, že čo by to znamenalo pre City, čo se týká té kontroly, kontroly hry, či by zbytočně nestrácali veľa lopt, či by nedostávali více gólů z breaku a podobně. Mm, nesmíli by mu nahrávat. No, že, čo, že či by to prostě bol, či by bylo prostě posilou, alebo by nebylo posilou, hoci by dal 25 gólov. No jasně. Toto no. To, to, to by bylo důležité. Či 25 gólů vyváží to, co on tam právě. pokazí a kolko gólov by to si ty dostalo. Jo právě, jako do hry Interu vynikající, dokonalý hráč, nenahraditelný, až by se dalo říct. Hmm? Fakt vynikající, výborný, i do té série a skvěle, skvěle sedl a super, ale za mě by měl zůstat prostě v Itálii, kde mu to skvěle jde. A potom, když půjde do Anglie, tak to bude stejný. Zase bude bude dávat góly, ti těch 15-20 gólů dá, ale bude kritizovaný. Určitě ano. Já zajímalo by mě v tom City, že či by bol přínosom, alebo by tým svým herným stylem, respektive těmi svými nedostatkami, viac škodil, hoci by dal 25 gólů. Ono to vyzní jako fakt trošku tak komicky, ale ať no, by Luka strácal ty lopty jako jich zvykně strácať, tak pro ty by to mohlo být brutálně jakože tragické. Otvorená obrana, No, zvlášť si breaky Zvlášť si ty, no, který, který je specifický. Jakoby. A druhá věc i napadání. S Lukakem nemůžeš úplně tam jako lítat, nebo musí ostatní okolo Okolní. On to jako napadá, ale prostě po, prostě on, než se rozběhne, tak to prostě trvá. On je rychlej ale na to napadání prostě není jako ideální. No prostě on si třeba porovnat uh, Aguera, Jezusa s Lukaku. No, kdo tam bude viacej, no. jakože chápete. No. no jasně, no. Alebo s Bernardom Silvom. No, <laughs> <laughs> jako, jo, no. Takže asi tak. Berin. Berin meruje do Interu Milano. Hector Berin obrieka Realu Madrid od mládežnických čas, keď sem zamířil z barcelonské Lamacie. 26 ročný. On má fakt iba 26 rokov, to je neuvěřitelné. Španiel mal svojho času trhovú hodnotu aj 40 miliónov, no aktuálne klesla podle Transfer len na 25. Podle dostupných informácií ho je ale Arsenal ochotný predať len za 15, čo by mohla by pro hráča jeho kvalit veľmi priateľná čiastka. Uh, za mě osobně, neviem to vravel tu alebo někde inde, kúpiť Berina do Interu Miláno, já by som do toho nešiel. <laughs> Fakt nie. Něj se no, Asi na jako taky ne. Na druhou stranu za 15 mega je to takový, že vím, že teďka jako měl fakt špatnou sezonu, na druhou stranu už je dlouho, nic tam nefunguje. Já bych mu možná tu šanci za těch 15 dál. že ví, že změna prostředí u těch hráčů může může udělat hodně a může se posunout. No. Može já, já mu fakt neverím. Já bych si šel skoro do těch italiánských hráčů. Podle mě tam nájdeme nějakých, víme, že v Taliansku hrá veľa týmů na tých wingbackov a že tam za rovnaké prachy nevící. nájdeme podobných hráčov. Bejerin otázné zdravě, forma úplně katastrofálna, dlhodobo mm. asi, aj ten plát nebude zase až taký malý, určitě by byl dost velký. Mně se tato varianta fakt nepáčí. Já vím, že každý hráč, který príde po Hakimim je prostě downgrade, s tím se ale ráta Hakim je nejlepší na, na světě ale já ja si myslím, že aj za tých 15 nájdeš v Taliansku v tých všetkých Parmách a neviem, v akých jakých týmoch fakt yeah. lepších hráčů, štikovnějších, ako je právě Bejerín, Hoci je to velké, yeah, hoci je to velké meno, to nevrátim, že určitě to vyzerá na soupisce lepšie Bejerín ako nejaký borec, kterého jsme po nikdy hrát neviděli, ale kvalita Berina Nie je ani zďaleka tak velká, a má stále, pojem to velké meno. Je to tak. Takže tak. za 15 mega, ono, mně je to vela, ale pro Inter už zvažuješ i těch 15 mega podle mě. Jo, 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 taky nějaký Talian by byl lepší, jako to jednoznačně, ale obecně uh, si myslím, že za těch 15 mega by Berin mohl někam jít a myslím si, že by to pro ten tým nemusí být konkrétně Inter, ale i třeba někdo jiný tak by to nemusela být špatná jako varianta a myslím si, že Bayern by dokonce měl odejít a zkusit ten restart kariéry. Minimálně ho zkusit. Sluha třeba, třeba se nestane ten restart, ale minimálně měl by to zkusit. A ta cena 15 milionů je potřeba. A zvláště pro něho by mohl být ten Inter velmi lákavý, že by zas, lebo reálně, no kde je reálná úroveň na v rámci Premier League? Musel být brutálně dole. Protože... Ne, on musí on musí mimo, mimo Premier League, mimo. to on nemůže zůstat v Premier League. To je jako, že on v Premier League má hrozně špatnou pověst Souhlasím, okay. Akože reálně, on by nehrál se Soufala vo West -e. jo? Tak to určitě. Chápeš. Ne? ma. Čiže on by fakt v rámci Premier League tento borec prestupí, Možno do Evertonu, kde nemají pravého peka, ale aj tam by prostě byl katastrofální asi, a fakt by museli ísť 12, 13. místo Premier League. Tam podľa mě aktuálně reálně B1 patří. Ale v rámci jiné mm. ligy, v rámci problémů Interu, si ho vím představit aj v takomto, poviem to top týme. Ale v rámci taký, Premier League ne, taký nevidím dále. priestor, aby prestupoval do nějakého top týmu. Jakože vůbec. Mm. Mm. No taky ne, taky si myslím, že ne. Ale vidím tu variantu Itálie nebo Španělsko. jo. Vidím, že ta varianta tam podle mě je a určitě by mu to prospělo. No. no a úplně na závěr, tam máme Felipeho Andersona, který se vrací do Láci a Řím. A vrací se do Láci a Řím. A, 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 a jenom teďka koukám, jestli to je hostování nebo přestup. To je nejnapsaný. A nejnapsaný ani zakonec. Já to rychle nájděm. no. Já to říkám, to je něčo, co o který byl slabý. No jasně, tak jako ono, obrovský zklamání, no, on přišel jako s velkou, nebo s velkým jménem. byl to šok, no, šok že išel do Vezdemu už vůbec? No jasně, to byl <laughs> úplný šok, jako že, že proč šel sakra do Vezdemu a on tam nakonec neprosadil. Kámo, typni si částku. Mi, nevím, osm. Tři. <laughs> Uh, a přišel za kolik? 36, nevím, jaký, jen 40. A může, v Portě hostoval celou sezónu, odhrál tam hmm. 5 zápasů. Hmm. A nejlepší hmm. rok Asistence. v Premier League byl ten první, 36 zápasů, 9 gólů. Asistence? No, to jsem už zrušil. No, to je jedno, tak to kašli, to neřeš, to nemusíš. Každopádně 3 a... miliony. A za kolik, že přišel 40? 38. 48. 48. No. Kakas. No. <laughs> Tomu se říká, že se to asi úplně nepovedlo. No, asi vůbec. A to je přesně, podle mě Anderson definuje, ne, že by já ja jsem ten nátup, nákup, kritizoval alebo něco, ale len dokonale uh, definuje nákupy pod Pelegrínim a pod Biličom a pod týmito manažermi, pretože West Ham vtedy že brutálne zlú presupovú politiku. Nedajme, že právě Felipe Anderson byl ten hráč, kterého sme mohli kritizovať, alebo niečo také, ale fakt to počiarkuje, že ty nákupy, které tam tí manažery robili, absolutně tomu West Hamu konec koncom ani nesedeli, či už liga do herného štýlu, alebo něčím, kultúrou, ja fakt neviem čím, ale fakt West Ham presne v tomto období Felipe Andersonov, ak se na to pozrieme spätne, Neurobil snad jeden poriadný nákup. Je to tak. Bylo to vyčerpávající. A jsme na konci. Je to tak, je to tak, je to tak. No tak jo. Brzo budeme nahrávat podcast i o Juventusu. <laughs> to bude velmi zajímavé. Takže se máte na co těšit. a na... Ještě tenhle týden video Juventus, určitě. Jo, čtvrtok, pět. Takže tak, takže... Takže děkujem, kdo to dokoukal až sem. Mít se přesně tak, jak chcete.